Zdravíme všechny sportáky, dnes zejména ty fotbalové i hokejové. Dnešním hostem je komentátor Nova Sport Michal Jinoch. Michale, vítej v podcastu Pojď sem kam jdeš. Ahoj, děkuji za pozvání. Ty jsi dneska tak trošku v opačné roli, protože si nedávno se svým kolegou založil podcast o fotbale z Nova Sport s Vojtou Tichavou. Tak dneska se nebudeš ptát ty, ale my. A já se rovnou ptám, proč jste tedy začali s podcastem, jaká je to zkušenost, je to zase něco nového a jak se lišíte od ostatních fotbalových podcastů? Nás to napadlo vlastně už před mistrovstvím světa v Kataru, že vlastně bychom mohli využít těch svých znalostí a předávat to dál, ale tehdy to ještě časově úplně nevyšlo, protože samozřejmě ten náš program je dost náročný a ještě u toho vlastně vyřizovat, sami to víte, prostě co všechno je potřeba zařídit, aby to šlapalo, takže se ten plán odsunul, vyšlo to teď od ledna a nám se líbil nápad využít vlastně té naší přípravy, protože co si budeme, máme obrovskou výhodu, že vlastně každý víkend nebo i prostřed týdne, prostě podle toho, co se zrovna hraje, tak komentujeme ty zápasy, ty největší zápasy, co se hrajou a popravdě řečeno, než komentátor se dělá přípravu, tak v tom přenosu pak využije třeba 10%. A jsme si vlastně řekli, jako co s tím zbytkem. Samozřejmě, že pak to použije v dalších zápasech, rozmělní se to, ale řekli jsme si, že možná bylo fajn to využít už dřív než v dalším zápase a tak nás teda napadl podcast. A zatím je to příjemná zkušenost, teď vlastně máme za sebou prvních 6 dílů. Našli jsme si fajn hosty, nejčastěji u nás je teď aktuálně Franz Straka, kterýho samotného to taky baví a líbí se nám vlastně, že za první nám svojí touto klape, jak na komentátorském stanovišti, tak právě takhle, když si prostě povídáme o tom fotbale, tak i s těma hostama prostě kdokoliv přijde na Nova Sport a hlavně z těch pravidelných hostů, tak prostě tam jsme svým způsobem banda kamarádů a přenáší se to teď i do toho podcastu. Ale vesměs ty sice máš odkomentováno víc fotbalových zápasů, i ten podcast je vlastně fotbalový, ale komentuješ i hokej. Dalo by se teda říct, že ten fotbal tě baví víc než ten hokej? Úplně bych to tak neřekl. To nějak prostě vykrystalizovalo to, že toho fotbalu mám víc, tím prostě jak vlastně byly na Nově nakoupený ty práva a popravdě já jsem hokejem začínal a na Nově se otevřely, když já jsem byl pak po stáži, místa právě na fotbal. Takže vlastně já jsem začínal v televizi fotbalem, aniž bych ho předtím někde jako dělal nebo se vyzkoušel. A vlastně za pár měsíců se dá říct, že jsem se dostal vlastně k těm nejlepším zápasům, co tehdy byly. A pak postupem času teda jsem naštěstí pokračoval nahoru v těch výkonech a jsem i u těch nejlepších zápasů teď, ale já tu kombinaci mám strašně rád, protože co si budem, fotbal umí být nuda. Moje práce je samozřejmě udělat z toho nudného přenosu takový, na který se prostě dá dívat, trošku tomu pomoct, ale je pravda, že je občas frustrující, když prostě vidíte 3 zápasy, to nemusí být 0-0, že jo, může to být, dnes letos jsem komentoval jeden zápas, kde padlo 6 gólů a byla to nuda, ale stane se ti, že máš prostě x zápasů za sebou, který prostě nejsou úplně ideální, ale ten hokej, to je vždycky zábava, obzvlášť NHL prostě, tam ať hrajou proti sobě třeba týmy, který prostě jsou jasně poslední, tak vždycky ten hokej dokáže přinést ty zábavné momenty a mě to jako restartuje vlastně mozek, že srovnám myšlenky, začne mě ten sport zase bavit a mám energii pak na ten fotbal. Není to stereotyp prostě. Přesně tak. Ale může se teda, nebo stává se ti někdy, že když máš ten špatný zápas, nebo nudný, řekněme, že pak jdeš prostě a ta motivace třeba do toho dalšího je menší? Nebo vždycky prostě k tomu jdeš na 100%, děj se, co děj? Vždycky jdu na 100%. A je úplně jedno, jestli to je finále Ligy mistrů, nebo prostě v první kole FA Cupu, kde jsou týmy, který pořádně třeba ani neznáme. Já jsem si tu práci vysnil a myslím si, že by nebylo fér se vstavět vlastně k tomu osudu, který mi to tak trochu přihrál, abych cokoliv vlastně z toho nějakým způsobem jako dehonestoval. A to, když už jsi zmínil ty týmy, který moc neznáš, baví tě to třeba o to víc, protože prostě když komentuješ ty týmy, který komentuješ často, vystá Liga mistrů, tak tam se ty týmy vesměs točí, ty top týmy, myslím, ale když tam právě promluví někdo třeba typu Kodaň, jo, anebo podobně, baví tě to o to víc, že třeba k těm týmům tolik jako nepřičichneš a najednou máš tu možnost ho komentovat? Já si myslím, že třeba Kodaň bych tam úplně ještě nezahrnoval, protože je to pořád jako, ale chápu otázku. Komentovat ty větší týmy je jednodušší, protože prostě
když to přeženu, tak člověk by se ani nemusel připravovat, i když to i tak samozřejmě děláme, ale pak když jsme třeba právě u FA Cupu a jsou tam týmy ze 7. ligy anglický třeba, tak je to strašně zajímavý v tom, že je to strašně nečitelný. Že ty hráče neznáš, při té přípravě tam jsou fakt zajímavý příběhy, protože většinou to jsou třeba nějaký dělníci, prostě zjistíš si, co dělají za civilní práci a pak obzvlášť ještě, když se dostanou k té konfrontaci s nějakým tím lepším týmem, který už to hrajou prostě profesionálně, tak tam jsou fakt moc hezký příběhy. Já jsem byl osobně třeba pár let zpátky na Suttonu s Arsenalem. Když postoupil Sutton, tehdy byl, myslím, v 5. lize a hráli s Arsenalem doma. Neuvěřitelný zážitek. Protože samozřejmě ty hráči si nejenže užijou ten samotný zápas, ale užívali si to všechno okolo. Ten náš jako mediální zájem, byli fascinovaní z toho, že někdo z Česka prostě jede na tenhle zápas, že tam je vlastně vyslaný. Doteď jsem jako vlastně s některýma hráčema jako v kontaktu skrz Instagram. Prostě pro ně to byl celoživotní zážitek, který se možná ani nebude opakovat, i když oni teď už postoupili, jestli se nepletu, do League 2, ale tyhle příběhy ty mě na tom baví. No. Vlastně pak s tím malým klubem žije celé i to město, že nejsou na to zvyklí a teď najednou, že začnou postupovat. Přesně tak, tam hlavně jsem se vešli snad 2000 diváků, to je skoro teď, že jsme v Chrudimi, tak jako kdyby ten Arsenal přijel sem, jako je vlastně podobná kapacita, bych si dovedl představit, kdyby tam taky postavili lešení a tam hlavně ten stadion byl vyloženě v zástavbě, prostě tam si procházel mezi 2 normálně barákama lidí, aby se dostal k tomu stadionu a mělo to fakt svoje kouzlo. No teď jsi to zmínil, natáčíme dneska v tvojí rodné Chrudimi, kde si, jak už si v několika rozhovorech říkal, začínal právě s komentováním u počítače, FIFA nebo NHL. No ale byl už sport odmala tvoje největší vášeň? Sledoval jsi ho, hrával jsi ho, anebo to přišlo právě skrze ty počítačové hry a jak kdyby spíš ten typ toho, co to radši sleduje a takhle, než sám vykonává? Já si myslím, že tak nějak mix všeho. Já jsem hrál 13 let házenou a zároveň jsem teda vášnivý hráč počítačových her a zároveň jsem sledoval fakt jako všechny sportovní události, primárně jako s českou účastí, ale samozřejmě se jezdili třeba formule nebo s dědou jsem koukal na MotoGP vždycky o víkendu. Takže koukal jsem na to, přiznávám, že vždycky mě jako zaujala ta práce toho komentátora, že jsem to prostě jako vnímal. Nebral jsem to jako nějaký jako automatický prvek toho televizního přenosu, ale samozřejmě člověk žeral ty emoce, že jo, Roberta Záruby, Míry Bosáka a dalších. A zároveň si tehdy říkal, že prostě pak postupem času člověk jako trošku zestárl, jak si říkal, kurňa, tam se snad ani nejde dostat, že jo, protože člověk furt slyšel z televize tehdy 3-4 stejný hlasy a vlastně vypadalo to skoro nereálně, že by to někdy jako mohl dělat. A pak jako zpětně hustý se na to jako podívat, že třeba teď se na to někdo vlastně jako malej kluk dívá stejně, když poslouchá mě a je to hustý. Ale hodně lidí se vlastně ptají na to vlastně, jak jako si jsem schopen dovolit komentovat právě fotbal, hokej, když jsem to v podstatě v životě nehrál. Já jsem komentoval teda i tu házenou, dostal jsem se u nás k Bundeslize, ale myslím si, že právě od toho dětství jsem toho nasledoval tolik i do detailů, že snad mám právo to dělat, tu práci. Naučil jsem se jako pravidla, že jo, odmala, fakt jako s klukama jsme probírali do detailu, hlavně teda tehdy Premier League. Že jo, já jsem začal fotbal aktivně sledovat, potom jsem viděl nějaký sestřih Thierryho Henryho v Arsenalu a od té doby jsem se vlastně zabouhl do toho sportu. A díky bohu, že dneska jsme v době, kdy vlastně máš možnost sledovat jako skoro všechno, na co si usmyslíš, protože tehdy to prostě nebylo takový. Myslím si, že teď můžou být všichni rádi, že vlastně je tolik sportovních kanálů. No, ty jsi sice říkal, že spíš nechápeš, nebo že někdo může říkat, že ten fotbal a hokej, že si vlastně s tím neměl tu zkušenost, ale spíš pro mě je neobvyklé fotbal a hokej komentovat v televizi na takové úrovni, protože vesměs třeba Robert Záruba, hokej, Bosák, jenom fotbal, jo? Že to jsou 2 nejpopulárnější sporty u nás a sledovat všechno. Nedělá ti to problém? Nedělá, jsem rád, že to mám. A já nebudu úplně citovat, protože nevím, jak přesně to tehdy Robert řekl, ale v nějakém rozhovoru říkal, že to vlastně není možné takhle 2 velký sporty dělat dohromady.
jako chápu ten jeho názor, protože to je těžký. Ale podle mě je to o tom osobním přístupu a když já si na to věřím a jsem schopen tu přípravu nepodcenit a věnovat těm sportům prostě stejně času, tak tam prostě nevidím problém a věřím tomu, že jako divákům ukazuju, že si zasloužím to místo v obou těch světech. A promiň, pohodě. Děláš, když jsi říkal, že jsi hrál házenou, hraješ ji pořád? Děláš teď mimo práci nějaký sport? Ale přiznám se, že aktuálně na to moc jako není prostor, protože jako ten harmonogram je fakt jako našlapaný. Samozřejmě člověk se snaží nějakým způsobem hejbat a třeba miluji plavání, ale že bych teď něco aktivně dělal, to je nereálný. Navíc jako moje poslední aktivní kariéra vázený skončila s tím, že mám zrakvenou celou pravou stranu od kotníku po kolena až rameno, takže kdo dohrál házenou, tak prostě ví, jak to chodí. Tam jako všichni chodí pak zmrzačený a nebyl by na to teď prostor. Oslovili mě tady kluci, co si tady jako založili nějaký prales s chrudimi jako za chlapy, jestli bych nechtěl, ale říkám, jako nikdy bych spoluhráčům neudělal to, že bych jezdil třeba jenom na zápasy. To je jako když tady někdo prostě pak odchodí tréninky a já vím, že bych to nestíhal, tak prostě já jsem dost takovej týmový hráč, že bych jim to prostě nevzal ten zápas. Sám jsem to totiž zažil, když jsme hráli právě v Pardubicích za chlapy, kde jsem jako odchodil všechny tréninky, jsem právě z práce z Prahy jezdil do Pardubic, prostě stíhal jsem to jen tak a pak jsem seděl na lavice a jako samotný mě to bylo líto, když místo mě hrál člověk, který byl na jednom tréninku měsíčně, takže není na to čas, no. Jsi týmový hráč? Jsem. A myslíš, že na to někdy v budoucnu čas bude? Já si nevím, jestli bych byl schopen podávat jako nějaký výkon, který by toho byl jako hoden. Ještě něco hrát, nějaká stará garda. Já vím, že párkrát mě kluci se hráli nějaký charitativní futsaly, ale jako popravdě řečeno, teď na to jako nemám fyzičku. Tehdy ještě byl Michal Hrdlička u nás a poslali mě do obrany, proti mě běžel Patrik Berger a takhle během vteřiny byl za mnou najednou a dal gól, že jo, tak říkám, nejedu hrát kolera. Ne, to jako spíš ty individuální věci, no. Když se ale vrátím ještě k tomu začátku tvýho komentování, tak ty jsi vlastně začal komentovat na YouTube, nebo měl si ty simulovaný zápasy, který si nahrával vlastně. Už tu dobu, co jsi to nahrával, si věřil tomu, že by tě to mohlo někam dostat, ty přenosy? Nebo teď už víme samozřejmě, že to tak bylo, ale mi jde o to, jak jsi uvažoval tenkrát. Ne. V té době to bylo, že jsem měl přesně pořád ještě ten názor, že jako mám svoje jako vzory v té televizi, ale myslel jsem si, že to je nereálný. Hlavně já jsem jako nesměřoval, že na žurnalistiku, jsem ajťák vlastně vystudovaný, takže já jsem celou dobu žil v tom, že prostě člověk musí jít přes žurnu, hlavně pak prostě přebírat v archivech někde jako kazety a tak, což já jsem naštěstí neabsolvoval. Já jsem si teda taky prošel stáží, vyzkoušel jsem si v té televizi skoro všechno, ale Dušan Mendel, který si mě v úzovkách vyskautoval, tak mě vlastně hned hodil do té vody a nechal plavat a já jsem mu za to strašně vděčný, protože to byla pro mě vlastně pak postupem času nejlepší škola. No. To byl vlastně ten e-sportový turnaj, bylo to první, co ty si komentoval potom. To bylo právě ještě vůbec před kontaktem s televizí. Právě si všimli těch simulací, co jsem dával na YouTube a oslovili mě shodou okolností Playzona, která dělá vlastně jako turnaj doteď ještě a shodou okolností jako šéf Playzony je s Chrudimi. Ale to náhoda prostě, já jsem to nevěděl, to jako sešlo se to tak, že prostě našli a zrovna to vyšlo tak, že jako na schůzku jsem šel vlastně tady jako ve městě a nejdřív jsem teda komentoval jenom ty turnaje a pak jsem se dostal vlastně tím, že jsem jako vždycky nějak tak uměl mluvit, tak jsem je moderoval pak ten má celou stage mistrovství České republiky a tak. A zajímavé zkušenosti, kontakty člověk získal, samozřejmě přátelé a pak i chvíli využívali toho, že mohli říct, že tam mají komentátora, který dělá na Nově a mohli si takhle trošku přihrát. No tam v podstatě vznikl takový ten paradox, že ty si vlastně došel až do čtvrtfinále, ještě jako hráč FIFA a zároveň si byl komentátor té akce. No, to jsem měl mimochodem obrovskou smůlu, to jako já jsem měl formu docela tehdy. A dokonce mě tam přijel jako kamarádi odsaď podpořit, fandit mi jako tehdy. Tehdy to byla ještě normální FIFA, jsme hráli normálně buď za repre nebo za klub. Na Ultimate Team bych neměl nervy, jako divu ty kluky, co se teď hrajou. A já jsem byl třeba ve 3 zápasech lepší, ale tyčka těsně vedle, prostě prohrál jsem 0-1. Ve čtvrtfinále jsem vypadl v prodloužení, kdy jsem prostě mlel toho svého soupeře, ale nakonec zaslouženě jako jsem nevyhrál.
Ale jako brzy mě zpětně pak ta věc, že jsme se nedostali do toho finále, že prostě nikdo nevěřil, že bych to dokázal odkomentovat a zároveň hrát, jako ještě nedejvu, že kdybych to třeba vyhrál. A ty bys si na to věřil? No jasně, tak jako já jsem to dělal celý život, že jo. Jo. Táta ten vždycky vypráví příběh, že já jsem samozřejmě normálně doma v pokojíčku si hrál tu FIFU, to jsem fakt jako řval, že jo. Sousedí to nějakým způsobem respektovali, doteď to nechápu a táta vždycky vypráví příběh, že jako šel třeba z práce, jak jsem měl otevřený okno a na celý sídliště jako znělo to, jak já tam komentuju tu FIFU, 90. jak si dal. A táta vždycky potkal někoho známýho a říkal, jako slyšíš toho blázna tam? Ale jako bláznoství se vyplatilo, no, to jako, možná mi člověk řekl, že jsem nějaký schizofrenik, že tam žvaním pro sebe, že jo, ale jako je to vlastně to je hezký a roztomilý, no, když si na to člověk vzpomene, protože samozřejmě teď, když si pustím nějaký archivní záběry jako dochovaly, tak se to nedá poslouchat. A jako je hustý, že pak z toho jako vznikne nějakým způsobem komentátor, co je pak do Ligy mistrů mistrovství světa. Tak já jsem vlastně na YouTube slyšel před 10 lety, tam byl ten simulovaný přenos Chelsea, teď nevím s kým, slyšel jsem kousek, a na to, že to bylo před 10 lety, tak mi to přišlo jako hodně dobrý. No, ale tak já jsem docela perfekcionista, že jo? Aha. A teď zrovna jsem měl tady, že jo, přednášku pro studenty a taky jsem to tam pouštěl a vlastně jel jsem celou tu timeline právě od těch začátků až teď právě do toho aktuálního roku a jako teď už se zvládnu poslouchat, tehdy jsem ten hlas neměl rád. A trvá to doteď, ten předchozí hlas nemám rád, teď už jako si říkám, už je člověk vymluvený, no. No a dneska, když přijdeš z práce, tak ještě si zahraješ FIFU třeba? FIFU ne. To jako fakt na to nemám nervy. Ale NHL. Zajímavý je, NHL taky ne, nemám konzoli aktuálně, ale jako je zajímavý, že říkám, že na to nemám nervy, ale zároveň hraju hry, které tě vždycky jako vynervujou, protože hrajem s Mazarínyho komunitou, to možná nějaký posluchač bude znát, Tarkov, což je prostě extrémně náročná hra, že jo, tak v 95% prostě víš, že umřeš prostě, a jinak jako pak slavíš ten drobný úspěch, co ti povede, nebo hrajem Souls hry, že jo, který tě prostě taky trestají za jakoukoliv minimální chybu. Ale baví mě to, no. Člověk u toho vypne hlavu. Vždycky je potřeba najít si něco, u čeho vypneš. Takže lidé mimo televizi tě můžou najít třeba na streamu někde? Já sám nestreamuju, protože jako i to je svým způsobem náročná práce, ty kluci prostě musí fakt jít pravidelně. Jakmile nejdou pravidelně, tak tu komunitu kolem sebe nezískají. Ale právě u Maziho, s tím jsem se skamarádil a hrajem tam často, no, ve volném čase. Kdybys nám ve stručnosti mohl popsat, jak to od toho esportového turnaje, jak šla ta cesta k těm prvním komentovaným hokejovým zápasům, tuším, že si někde řekl, že to byl Slovak Sport. Mm-hmm. Ještě předtím internetová televize, normálně typáč. Mm-hmm. Tehdy, že se vysílaly všechny zápasy na hokejce, nebo prostě právě skrz TV Typ Sport. A tam jsem vyhrál soutěž stanice komentátorem, kde člověk měl jako nahrát nějaký úsek hokeje, pak lidi hlasovali, kdo to vyhrál, tak šel komentovat Extraligu s Jirkou Nikodýmem. A já jsem to vyhrál, že jsem tady komentoval Pardubice, Budějovice. Tam už jsem jako si říkal, že se mi to jako povedlo. Cítil jsem to, že prostě mě i ten Jirka jako po první třetině řekl, jo, on byl nachcípanej zrovna, že tam jako kašlal do toho přenosu, říkal, já můžu domů. Jako to bylo jako boost sebevědomí neuvěřitelný. A pak právě, že jo, samozřejmě tím, že to byla svým způsobem jako PR akce, tak se mnou pak dělali jako rozhovor, moje dojmy, Jirkovi dojmy a všichni tam říkali, že mě jako doporučují. Tak jsem si říkal, tyjo, tak třeba v 25 mi někdo zavolá, že jo, tady mě bylo relativně čerstvě 18 a ozvali se mi za týden, že jo. Tak je úplně OK. Já jsem komentoval Extraligu právě jako na internetu a pak myslím po 2 letech, že to bylo, nevím přesně ty čísla, ale no, po roce možná jsem zkusil poslat CVčka na ty sportovní kanály a právě den po mých 20. myslím narozeninách mi napsali ze Slovák Sportu tehdy právě, že mají hokejovou ligu mistrů a prostě nemůžou sehnat, že mají nějaký nedostatek lidí prostě, že jako nikdo nemůže, jestli bych to nechtěl jako přijet. Samozřejmě jsem kejvnul hned, že jo, první televizní zkušenost. Byl nějaký švédský proti Spartě, si myslím, říkal. No, Vex je, doteď to nemůžu vyslovit pořádně. A Vítkovice tam pak hráli taky s nějakýma Švédama nebo Finama. Saipala, Penranta tam byla a byly 3 zápasy, 2krát jsem měl do Nitry, 7 hodin vlakem, taky fantastický. Ale normálně už jako jsem na to dostal zaplaceno a tak, moc jsem si bočkrtnout, hele, komentoval jsem v televizi, to už mi nikdo nevezme. Ale to jsem nevěděl, co mě ještě čeká. Teda. Takže na té internetové televizi to bylo zadarmo ještě?
Ne, ten první zápas ten jo, ale pak normálně to bylo honorovaný, ale samozřejmě jako byla to sice extraliga, což je super, ale furt to bylo jako internetový vysílání a pak když prostě najednou seš v televizi, ač to byl teda Slovák Sport, který tady nevím ani jestli jde chytit, jako jo, ale přes internet asi jo. Teď už se to jmenuje zase Arena Sport, tak prostě furt to bylo takový tohle, jsem v televizi. Super. A tam, když si vyhrál vlastně tu soutěž, tak než tě pustili do toho přenosu, měl jsi nějaký školení, nebo tě prostě posadil před mikrofon a řekli mluv? Jirka mi volal třeba týden před tím přenosem, jsme se pobavili, jakoby, co je potřeba. Já jsem jako, troufnu si říct, že jsem se jako od něj nedozvěděl zase až tak nic nového, já jsem věděl, že to nesmím podělat, takže jsem prostě měl fakt jako přípravu na x papírů a tak. Člověk ještě jako netušil, že vlastně ty papíry, nebo osobně mě teda, ostatní kolegové to třeba ještě pořád používají, ale mně se ty papíry strašně pletou. Já v tom mám prostě pak vždycky strašný zmatek, když to píšu, vím, kde co je, tak prostě se v tom ztrácím. A tehdy jsem tam právě přišel, já nevím, asi s 8 papírama, já jsem měl snad na jednom vždycky jako útočnou formaci, jako 3 hráče. Tak pak osobně mi říkal, hele, tohle musíš jako zkrátit, nějak prostě si to udělat foremnějc prostě, protože jako tam třeba to nebylo nikde položit, tam byl fakt jako na těch typáčích prostě vždycky malý stoleček, 120 tam vešel notebook. A takže takovýhle rady jsem dostával. Pak samozřejmě tam spíš říkali, ať si to jako hlavně užiju, že jo? Protože nikdo asi netušil, co z toho vznikne. Teď právě ty lidi, co tu soutěž jako vlastně vymysleli a tak čas od času, když vidějí pak, co komentuju, nebo že jsme byli právě na mistrovství světa, že jo, nebo jsme komentovali mistrovství světa, tak mi vždycky napíšou, to je vlastně hustý, co z toho vzniklo. Jako. A na tom Slovák Sportu už přišla taky nějaká stáž? Zaškolení a takhle? Vlastně ani ne, oni věděli, že tam už jsem měl, že jo, nějakou praxi právě z těch internetových, oni věděli, že hokej prostě komentovat umím. Tam jenom se vlastně nějak tak zmiňovaly ty náležitosti toho přenosu. Protože už to byla televize, přesně že? tak, máš tam prostě komerční přestávky a takovéhle věci, jak jako komunikuješ s režií, což prostě věc, kterou se taky nemáš jako kde vyzkoušet, ale co se týče jako toho komentování, tak do toho ti nikdo nemluvil. A ta soutěž Staň se komentátorem, ta byla od Tip Sportu. Mm-hmm. Ta už asi neexistuje dneska. Ne, bohužel nejdu ani moc dohledat jako ty články, to já jsem nedávno. To byl první ročník, nebo? Byl jeden, no. Jeden, jako po mně ještě vybrali, myslím, další 2 kluky, kteří se šli taky zakomentovat. Nevím přesně, co za zápasy. Vím, že jeden byl taky v Pardubicích snad, ale jako jsem jediný, kdo se chytil, no. A kdybys nám popsal, jak byla strukturovaná ta soutěž? Nebo co se tam muselo splnit? Člověk nahrál vlastně normálně doma u počítače, tam byl nějaký 1,5 minuty snad dlouhý úsek gólů, teď bych kecal, myslím, že Balaštíka snad proti Kometě, Zlín Kometa, a ty jsi nahrál vlastně tohle video a pak bylo normálně žebříček na Facebooku, kde se hlasovalo. Tehdy byly ještě takový ty aplikace, že si jako ty stránky mohly vyvíjet vlastní. Takže oni měli jako udělanou apku, kde prostě měli ty video ukázky a prostě normálně probíhalo hlasování, který měl nějaký jako deadline a do té doby prostě lidi měli možnost hlasovat a jsem vyhrál. Kecal bych teď, jaký tam byl počet hlasů, ale byl jsem já a o polovinu míň měl druhý. Takže jako celkem s přehledem. A víš zhruba, kolik vás bylo? To nevím už zpětně. 50 určitě, to si myslím, jako, že tam bylo těch nahrávek, ale pak jako i tehdy jsem byl schopen jako říct, že fakt jako třeba ta naše top 5 jako to brala vážně. A kdyby to tenkrát nevyšlo, tak zkoušel bys to dál? Bo ty si říkal, že si dřív měl pocit, že ta cesta vede jenom přes žurnu. Že bys třeba studovat tu žurnu. Ne, já byl připravený fakt jako je ten IT život, no. Asi bych jako, neměl jsem to úplně v lásce, třeba programování a tak, ale nějaký základy jsem samozřejmě měl, že na výšce jako člověk jim prošel, takže asi bych se jako chytil něčeho z toho, vybral bych si něco, byl bych jako nucenej. Ale myslím si, že tehdy, kdyby nevyšel ten typáč, tak tady nejsem, no. Takže bys to prostě bral jenom jako koníček. A ono jako ani vlastně ta cesta, mě by to asi ani nenapadlo, že to jde. Samozřejmě člověk na ten typáč jako koukal, ale já jsem jako celou dobu žil v tom, že normálně to jsou právě kluci, kteří jako dělají v televizi, což částečně tehdy bylo, ale bylo tam právě taky spoustu lidí, kteří třeba prostě vylezli jako z klubu, z těch jejich že mediálních týmů a tak. A fakt jako člověk nevěděl, jak se k tomu dostat. A i teď třeba, že často streamu na TikToku z komentátorský kabiny a tak.
stovky dotazů, jak se stát komentátorem a tak. A teď vlastně tomu člověku ani nemáš co říct, protože jako těch cest vlastně je celkem dost. Jsi ojedinělý Ta moje je úplně bizarní, jako to se stane fakt jako jednou, že jo. Prostě, aby někdo komentoval hry, pak najednou se otevře, hele, tady je soutěž, tak zakomentuješ, najednou se díky tomu dostaneš někam a tak. A ty jim to teď řekneš a co jim máš vlastně na tu otázku odpovědět. Já jim přesně řeknu, hele, nejlepší cesta asi nějaká přesně žurnalistika, mediální studia, nebo tak prostě něco, co má souvislost s médiama, kde se prostě jako pravděpodobně jako nějakým způsobem jako zlepšíš mluvení, český jazyk a tak. Ale vždycky jako hlavně říkám, musíte se seberealizovat. Protože já už tehdy třeba od 15 jsem si ještě psal jako nějaký blog, konce snad v 17, myslím, nebo taky možná v těch 18, tak jsem zkusil úplně na halus. V Pardubicích se hrály český hokejové hry, má repre, tak se by mi nedali akreditaci, že mám prostě, jsem poslal svůj web a oni mi ji dali. Nechápu teď, jo, když vidím, jak to prostě fungují ty procesy. A dokonce jsem měl pak jako husarský kousek, protože jsem se jako kamarádil, teď už nejsme moc v kontaktu s Kubou Janktem. A on tehdy ze Slávy přestupoval do Unine, takže jsme se znali s Fifi, že jo, jsme spolu hráli turnaj. A tak on dal exkluzivně mě vyjádření na ten můj blog o svém přestupu do Udine, který pak přebíral e-sport prostě a všechny portály. Takže můj web, na který přišli 2 lidi jako denně a jenom měl prostě jeden den pík a třeba 20 000, že jo. A to jsi měl jako svoji doménu? Prostě no, normálně teď jako ten web existuje, normálně Michalino.cz, že jo, a teď mám spíš jako portfolio. Počítadlo, kolik zápasů jsem odkomentoval a to je celý, ale když jsem fakt psal jako blog, kam jsem psal právě výstupy z těch českých hokejových her. A i tohle pomohlo prostě. Mě trošku mrzí dneska, když vidím jako tu mladou generaci. Vidím to třeba i jako v jiném oboru, kde kamarádi tady chodí, mají funny bar, kde já občas si čistím hlavu i na druhé straně baru, že fakt jako jdu leštit skleničky, čepovat pivo. Pomáhá to mimochodem. A to fakt jako ani nemusím pít, jo, i když mám rád Guinness teda. A mají strašný problém jako sehnat lidi třeba na brigádu. Jo. Já když vidím prostě, tak já jsem půl roku jezdil na stáž zadarmo, tam jsme dělali jako spoustu věcí, vždycky jsme ten den přijeli, napsal si x článků, jel si natáčet něco jako do sportovních novin, sestříhal si reportáž. Vlastně celý den si tam jako pracoval zadarmo, což jako dneska, kdo by šel zadarmo někde dělat prostě jako. A všichni jako podle mě hledějí hlavně na tu finanční částku a vůbec si neuvědomují to, že vlastně oni musí dělat něco pro to, aby prostě se dostali tam, kam chtějí. Samozřejmě někdo asi může mít i štěstí to, že mu to život prostě přihraje úplně jako bez práce, ale řekněme si to na rovinu prostě. Většina lidí si prostě to musí vydřít. Ať už je to sportovec, nebo přesně tak. Tak vlastně v dnešní době je něco jako ta soutěž od typáče, tak existuje Auto Akademie, což je vesměs to podobný. A potom, já jsem se zrovna na to nedávno koukal, vlastně ta cesta přes tu žurnu zdá se být ta nejjednodušší, nebo ta přímočará v podstatě. Ale když se člověk podívá na ty komentátory, tak málo kdo má žurnalistiku. Nebo skoro, možná bych řekl, že méně lidí má tu žurnalistiku, než ty, co ji nemají. Tam fakt chodí právě z IT nebo z ekonomky různě a tak jsem koukal. Třeba Michal Dusík šel na školení jako ajťák do České televize a zůstal komentovat. Ne, mě baví strašně, teď jsem ztratil niť, ale když jsme my nastupovali na tu stáž, tak já jsem, že to byla stáž pro studenty žurnalistiky, tak to bylo nazvaný na té nově. A naštěstí tam byl motivační dopis, že já jsem tam reálně napsal, hele, studuju IT, ale mám za sebou prostě tehdy, já nevím, 50-60 zápasů ledního hokeje odkomentovaných, chtěl bych být komentátor a byl bych rád, kdybych prostě mohl jít k vám prostě sbírat zkušenosti. Z té slovenské televize? Ne, to bylo na Novu už. Jo, ale jako z té slovenské televize na Novu. Ne, já jsem nebyl jako zaměstnaný. To bylo... Tam jsem prostě přijel, odkomentoval jsem ty 3 zápasy a tím to externista. Končilo. Přesně tak. A právě pak na té Nové, tam jsem přišel takhle s tím jako v vozovkách CVčkem, kde bylo to, co už mám za sebou a že prostě teda nestuduju žurnu, ale chtěl bych to zkusit i tak. A na tom tehdy výběrku jsme tam seděli, nás bylo třeba, nevím, 15, bylo tam hodně studentů žurnalistiky a tam to bylo nějak tou formou toho assessment centra, což já jsem předtím ještě nevěděl vůbec, co je, že jo, jsem musel googlit prostě, co to slovo znamená. A tam se někde psalo, že bys měl být jako aktivní o všech těch úkolech, co vám tam dávají, ale zase náš moc. Tak já říkám, tak já si vezmu slovo jako první a pak trošku jako ustoupím. A teď jako my jsme první náš úkol byl, že máš představit všem. A říct jako, co děláš, co máš za sebou a tak. A já jsem jako mluvil asi 3 minuty. Jsem tam říkal právě komentu hokej a tak. A teď jako na mě všichni jako divně koukali, jako jsem nechápal proč, jo. A pak oni si vzali slovo a řekli, já jsem Franta Vomáčka, studuju žurnalistiku, to bylo celý.
Nula praxe. Což mě přišlo, jako já mě to tehdy otevřelo oči, protože já jsem myslel, že ta žurna funguje tak, že fakt jako od prváků třeba jsi jako v novinách, nebo prostě jako fakt tvoříš. No ne, no. A pak jsem zjistil, že vlastně to tak nefunguje a že jako když chceš, tak musíš sám. A já říkám, že já jsem vlastně dělal to nejlepší z té žurnalistiky, sám od sebe. A já vím, že se tam studuje nějaká jako i historie a tak. Tohle pozadí já sice nemám, ale očividně jako asi to moc nepotřebuju. No. To v podstatě ta žurna ti dá tu cestu, ale když po ní nebudeš chtít jít, nebo sám po ní nepůjdeš, tak tě nikdo k tomu nutit nemůže, že jo? A je to ten obor, kde titul je jak kdyby až na druhém místě, že? Oni se jako na něho podívají, ano, máš ho, ale jakou máš praxi. Ale sám jak říkáš, když budeš mít magistra z žurnalistiky, ale neřekneš v tom přenosu nic. Já písmenka před jménem nemám, no. No jasně, ale v podstatě je to ta lepší varianta, když umíš mluvit a nemáš písmenka před jménem, než kdyby to bylo obráceně. Určitě, no. Teď vlastně si už nakous tu novu, takže bych se jí chvíli jako držel. Mně přijde hrozně fascinující, že ty v podstatě vyhraješ soutěž na typáči a během, myslím, ani 2 roky to nebyly. Přes stáž na Nově a už tam vlastně zůstaneš. A zase to je o tom mít štěstí. My jsme teda si to jako vydřeli. Doufám, že vám nebude vadit, že zmíním ještě jiný podcast. Kamarád Vilda Franěk dělá, že ho Sport Live pro Insider. A ten tam měl vlastně našeho šéfa jako hosta, Dušana Mendla, a ten tam vlastně říkal, že my jsme se jako povedli jako ročník v uvozovkách. Ono se teda od té doby, co my jsme měli tu stáž, tak se jako oficiálně nedělalo další, jo? Takže za těch posledních 9 let, jako jsme byli my poslední obsadili všechna místa. Oficiální jsme byli stážisti my, teď tam občas někdo přijde, ale napíše jako jeden článek a jde domů. My jsme fakt jako ráno přijeli, napsali jsme 2-3 články na sportovní část TN.cz, pak nás poslali třeba na tiskovku Sparty fotbalový natáčet, zároveň nás pustili fakt i k tomu do sportovních novin udělat reportáž, pak nás pustili do těch večerních, prostě, že jsme tam měli nějaký jako posun. Ale co se mně mimochodem líbilo, tak při tom přijímacím řízení Vláďa Rosolo, který teď má mimochodem i vedoucí funkci jakoby v televizních novinách, tak on mi říkal, samozřejmě ne nějak ošklivě, ale prostě, hele, nepočítej s tím, že si na stáži zakomentuješ, jo. Samozřejmě jsem si zakomentoval, že tehdy prostě fakt jako, já nevím, 2 týdny předtím, než mi to mělo končit, tak všichni věděli, že vzniká O2 TV Sport tehdy a bylo jasný, že od nás nějaký kluci jako... To byl rok 2019? Ne, to je blbost. Nevím 15-16. No. 9 let zpátky. Tak vzniklo právě Outůčko, nějaký kluci odcházeli, tím pádem se tam otevřely nové pozice. Přesně v ten termín, kdy mě končila ta stáž. Prostě timing ideální. A právě Dušan se mě zavolal a ptal se mě na to, jak to mám teda jako s tou praxí, jako, že jsem prej komentoval a tak. Jsem říkal, no, jsem to psal do toho jako CVčka, prostě dělám hokej jako na typ sportu a tak. A on mi říká, zvládl bys jako třeba i fotbal? A já říkám, tak jako asi jo, prostě sleduju to, nevidím v tom problém. A tak chtěl bys to jako někdy zkusit? Do zdi, že kdo neví, tak znamená prostě ne do vysílání, ale prostě si to nahrajou pro svoje potřeby právě třeba takhle, že někoho zkoušej. A říkám, no tak jako někdy jo, já jsem se tehdy třeba na ten hokej připravil třeba 3 hodiny na jeden zápas. Si fakt jsem, jako, když člověk najde ty automatizmy, tak prostě to trvá. A on mi říká, no tak za půl hodiny, poločas fotbalu, 1/3 hokeje. A říkám, cože? Teď jsem si napsal soupisky a šel jsem do zdí komentovat zápas, nevím, jako v podstatě jsem neměl přípravu, jenom jména. Ale samozřejmě tam šlo Dušanovi tehdy hlavně o ten projev. Jako to zní dobře, tak. Přesně tak. To, že prostě jako nemáš ty konkrétní informace o těch hráčích, tam bylo jedno a očividně jsem uspěl, no, protože si mě tam nechali. Ku podivu teda člověka s hokejovou praxí na fotbal, ale tehdy tam, že jo, snad byla jenom Evropská liga, Chelsea TV, že těch fotbalových zápasů nebylo tolik, že jsme tam v podstatě byli s Michalem Hrdličkou ve 2, plus ještě, jo, že tam byl Havrila tehdy taky a jsem rád, že to tak dopadlo, protože pak Michal se trochu uklidil do studií, takže pro mě zbyly ty zápasy, já jsem prostě na Evropskou ligu, že jo, prostě na Spartu, na stadion a vtipný je samozřejmě, že tehdy, když jsem poprvé jel na stadion, tak jsem si říkal, kurňa, to je vrchol, jo, teď jsem jako hustej, že jo. A pak zpětně, že na to člověk kouká, tak
jako finále Ligy mistrů, mistrovství světa, to je trošku jiný level, no. Ale mně se jako normalita mně se líbí ta věc, že jako jsem docela jako skromnej. Tady, kdybyste se zeptali fakt jako lidí, co mě tady znají s Chrudimi, tak spousta lidí jako očekávala, že mě to nějak jako vleze do hlavy, to, že prostě jako se mi v tomhle bude dařit. Ale já jsem prostě pořád jako pokorný chlapec s Chrudimi, já říkám, a jsem strašně vděčný za to, že to můžu dělat. Jako no. No, ty jsi teda na Nově teď jak dlouho? Teď někdy to bylo právě 9 let od té stáže, to je v únoru to začínalo. Mm-hmm. Takže se budeme bavit o zaměstnaneckém nějakém poměru, když jako oficiálně jsem teda externista, ale braný jako internista, protože prostě jako svým způsobem jako jsem tváří nějak toho komentátorského týmu, tak fakt to jako bude... do dneška ještě oficiálně si externista. Ale tak jako v tom jako není podstatně rozdíl, to je jako, tak se to nazývá, že ta funkce. Ale v červnu vlastně to bude 9 let, kdy jako dělal na Nově vyloženě práci. A ta pozice na té Nově se pro tebe nějak změnila za tu dobu těch 9 let? První, myslím 3 roky, tak jsem k tomu komentování samozřejmě dělal ještě v tom zpravodajství, což byla jako taky fajn zkušenost. Je to zase prostě trochu jiná práce, taky kreativní. Člověk si vyzkouší časový pres, to, že fakt jako musí dodržovat deadliny na vteřinu, prostě přesnou dílku reportáží, protože prostě při cenách reklam jako na velký Nově prostě nemůžeš přetýct, že jo. Takže člověk se dostal samozřejmě do kontaktu se zajímavýma sportovcema. Mluvil třeba s Usainem Boltem, což tak je hustý, jako mu člověk se všechno dostal. Ale postupem času jsem chtěl ten čas jako věnovat víc tomu komentování. Tím, že i přibýval ten content, začal jsem dělat tu NHL a řekl jsem si, že radši budu ten čas věnovat tomu komentování než tomu zpravodajství, takže jsem jako opustil tuhle část, ale furt sedíme jako ve stejné redakci. Čas od času, když se jako hodně nudím, třeba mám velký prostor mezi přenosama, protože občas děláme třeba 2 denně, jeden mám po obědě a pak až večer, tak když je třeba NHL, kterou jsem komentoval den předtím, tak ještě jim pomůžu, jen tak. Třeba si udělám repku. Není to tak často, protože nestává se to tak často, aby ten čas byl, ale jako baví mě to a občas zazpomínám. A myslíš si teď zpětně, že tak rychle ses dostal ke komentování, že třeba bylo málo lidí jako komentátorů tehdy na Nově? Kdyby ve mně Dušan tehdy neviděl nějaký talent, tak by mě nevzal. To tam mi říkal, že prostě on má ten přístup takový, že prostě když ten talent vidí, tak si myslí, že by člověk měl dostat jako šanci postupně mu prostě přidávat, což přesně já jsem měl takovýto tempo, prostě nejdřív jsem dělal Chelsea TV, prostě což vždycky byl záznam, že jo. Pak postupně víc a víc těch přímých přenosů, najednou hle, bum, první Evropská liga, bum, poprvé na stadion, český tým, zase vyzkoušej tenhle tlak. Postupem času se to nabalovalo a bylo to čím dál tím prostě víc. A to tempo, který on mi vlastně jako nastolil, bylo, myslím, zvolený správně. Teď už se počítá s tím, že zvládnu všechno. No. Tenkrát, když jsi začínal, tak měla Nova vlastně jenom Evropskou ligu a Českou. Kdyby se ta situace nezměnila, kdyby třeba nekoupila práva na Ligu mistrů, uvažoval by si o změně stanice? Těžko říct. Jako, tam byla výhoda toho, že právě jsem dělal ten hokej, takže ta NHL toho vyplňovala spoustu a myslím si, že nebejt fotbal, tak mám víc hokej. Protože si myslím, že Roman Jedlička, který zase má prostě na starosti hokej, tak aspoň podle toho, co mi píše, doufám, že to myslí upřímně, tak je spokojený s tím, co tam předvádím, tak myslím si, že bych zase jako víc dělal třeba ten hokej. Že prostě neměl jsem nikdy důvod utíkat a to jsem nabídky měl. A jsem rád, že i Dušan si to uvědomuje, že ty jako nabídky mám, protože prostě to jméno jsem si udělal a že se tak s tím jako operuje, že si jako i oni jsou rádi, že já na té Nově prostě furt zůstávám, že jsem věrnej. Že toto je teď dilema, které řeší třeba komentátoři na České televizi, kde třeba ubývá teď čím dál tím víc sportů a přechází a tak, takže... Není to jednoduchý, ale na druhou stranu ve světě to funguje mnohem jako, řekněme, častějc, že ty komentátoři vlastně jsou vlastně na externu. A točí se to přesně podle toho, tam kam jdou práva, jdou ty komentátoři. Tady to úplně tak nefunguje, kdo ví, třeba to tak taky jako dopadne jednou, ale zatím je ten svět nastavený u nás trošku jinak. A já jsem rád, že to takhle je, ve výsledku teď můžu být fakt nad minus spokojený. Máme ty nejlepší fotbalové ligy, co jsou, máme Ligu mistrů,
nejlepší hokej na světě. Ještě abych si stěžoval, že jo. A v podstatě furt přidáváte. Ono to u nás tak funguje trochu, že máme formule v podstatě, tam ty komentátoři taky půjdou zprávama. Mm-hmm. A myslím si, že i americký fotbal taky mění spekuluje, vlastně, že by šel právě k vám na novu. No. Tím pádem si myslím, že všichni ty komentátoři by šli taky na novu. Právě ve smyslu toho sportu, když ten člověk už si udělá jméno, tak on má obrovskou diváckou základnu a diváci pak nezvládají, když ta jiná televize koupí ty práva a začne to komentovat někdo jiný. Je to těžký. Já třeba první 3-4 roky, tak jsem moc fanoušků neměl, že jo. Protože to jsme zase u toho lidi byli zvyklí prostě na ty jména pořád dokola. Míra Bosák, Robert Záruba, tehdy třeba ještě Petr Svěcený a tak. Naprosto po právu. Prostě všichni jsme na nich vyrůstali, že jo. Ale jsem strašně rád, že teď už jako usoudili, že můžeme dostat šanci my jako další. Já třeba poslední 2 roky, po tom loňském roce obzvlášť, když jsme zvládli ty první roky, jakoby, nebo ne loni, že jo, rok, to už je zase 2022, ten čas letí, že jo. Sezóna 21-22, kdy jsme měli poprvé ty ligu mistrů a tak. A mistři světa. Tak tím, že jsme to prostě všechno zvládli, tak najednou prostě ta, nechci říct popularita, já to nemám rád to slovo, ale prostě ta osvěta, že existují jiní komentátoři a řekněme nějaký aspoň trošku respekt jsme si prostě u těch lidí získali. Do podvědomí jste se. Ano. A já třeba teď, podle mě, jsem celkem za dobře třeba s fanouškama jako Slavie, Sparty, Plzně, prostě, že jako se mnou nemá nikdo nějak tak zvlášť problém, samozřejmě nezavděčí se člověk všem, vždycky prostě se najde někdo, komu prostě člověk nesedí a nic s tím neuděláte, to prostě jako tak je. Ale tam je strašně vlastně zábavný na tom celém, že můžu říct zítra jednu větu špatně, takhle se to otočí a třeba rok budu mít smůlu těch lidí, jestli mě zase jako znechutí. A můj úkol je ten něco takového neříct a jako samozřejmě člověk umyslně jako nedělá chyby, nechce říkat nějaký kraviny, prostě snaží se prostě tu práci dělat fakt nejlíp, jak může, ale nikdy se to stane. Stačí jeden sporný moment, jedna blbá ruka. Když já to pravidlo blbý nevymýšlel, tak prostě můžu to říct jinak, než se zalíbí většině a může najednou přijít moment, kdy zase budu v nevoli. No. Když jsme mluvili... Ještě jsem chtěl jenom, v podstatě je to tak, jak říkáš, já jsem s chodou okolností včera měl štěstí, já jsem byl na tvém TikToku a četl jsem tam nějaký komentář, kde ty si omylem řekl prostě, že se nastavilo 5 minut a ty si řekl, že uběhla 1 ze 4 a on to tam úplně, jakože ten fanoušek, jakože to bylo fakt špatně a přitom mi nepřišlo vůbec, jakože by to, jako chápu samozřejmě, ale že jsou to někdy fakt kraviny. Jako. Je to chyba. 99% těch komentářů se věnuje takovýmhle chybám, který člověk před 10 lety o nich nevěděl, protože nebyly internetové televize, nedalo se to přetáčet, jako málo kdo si nahrával ty přenosy, že jo. A když se někdo jako přeřek, tak to bylo odpuštěno, se zahrálo do autu, že jo. Teď to funguje tak, že prostě jsou lidi, neříkám, že zrovna tady ten konkrétní člověk, ale jsou lidi, kteří vyloženě na ty chyby čekají. Si pustí ten přenos a teď jako fakt jako třeba něco si přeřekneš, blbě i řekneš to jméno, jako, což občas jako je těžký. Jsem zrovna na té přednášce měl jako pár těch složitých jmen, nikdo se ani netrouf to zkoušet vyslovovat, že jo? Ty to máš říct 50krát za přenos. A si to můžou pauznout, vrátit, pustit si to a že si to nahrát, že jo. A co, nějaký nezajímá zbylých 20 minut toho zápasu, šup to rychle dát na Facebook, prostě pokusit se jako schodit toho člověka. První 2 roky jsem si z toho dělal docela hlavu, než si jako ji nastavíš na to, jak to prostě funguje, nevíš, jak to funguje, tak jsem si měl docela problém, ale poslední roky jako jsem rád za konstruktivní kritiku, když přijde, protože jako nejsem dokonalý, nikdy nebudu, navíc tohle práce, kde se furt učíš, vždycky přijde něco, co tě překvapí, co vidíš poprvé a tak tomu je potřeba přistupovat, ale já se neschovávám, já prostě, když tu chybu dělám, a vím o ní, si to uvědomím, tak já se i v tom přenosu omluvím. I proto si myslím, že relativně mě ty fanoušci mají rádi, že já prostě jako přistupuju k tomu fakt lidsky. A tady těm komentářům jako se fakt zasměješ, no. Taky tam psal nějaký jako slovenský klub, co většinou malí kluci, že jo, jako, co tam mají možnost jakoby s tebou komunikovat a to pro ně jako super, že jo. Tak tam psal, jsi dobrý, ale děláš chyby. A já říkám, a můžeš mi teda jako napsat, jaký chyby? A on, no tady se zadrhnul. A já říkám, tak jako to se stane, že v 90 minutách prostě. A to jsou přesně ty věci, které ti vyčte člověk, který si nedovede představit, jak ta práce vlastně jako funguje. A ve chvíli, kdyby se na 2 minuty prostě posadil před ten zápas,
tak to většinou dopadá tak, že vlastně na ty 2 minuty řekne třeba 2 věty. Že se nesrovná vůbec s tou rychlostí a tak a pak ti řekne, aha, tak já jsem ti křivdil. A takhle jsme to měli několikrát, tam občas jako probíhají na Nově takový akce, že máš jako něco jako den otevřených dveří. Takže občas jsme v té komentátorské kabině, přijde ti tam skupina lidí. Někdo sebere tu odvahu si to jít zkusit a pak prostě jako řekne, to v životě nemohl dělat. Jako. A stává se ti, že spíš ty lidi tě jako hejtujou, než by tě chválili na těch sociálních sítích? Teď jsme právě ve fázi, kdy mám třeba 90/10 ty pozitivní reakce. Bylo to i naopak, ale jak říkám, myslím si, že tam to bylo právě spíš tím, že ještě jsme nebyli v době, kdy byli lidi schopní jako respektovat fakt, že prostě nebudou jen 4 komentátoři, ale bude nás třeba 20-30, který prostě budou se střídat. Ale jak říkám, no, může se to fakt jako hodně rychle změnit. Já doufám, že se to nestane, protože jako je to fajn. Nejsiš pod takovým psychickým tlakem, protože je to náročná práce na hlavu, prostě když jdeš dělat jako ligu mistrů, tak víš, že na tebe kouká prostě celá fotbalová republika a prostě řeknu to neslušně, není to prdel. A když pak ještě víš, že prostě jako někdo fakt jako vložně čeká na tvoji chybu a dá ti to sežrat, tak to prostě nebylo příjemné. A já vím, že ten komentář může přijít kdykoliv, ale prostě musíme si nějakým způsobem žít tam. No. A pročítáš si teda? Já si nemám problém si to číst. No. Právě já čekám na to, když tam objeví ta konstruktivní kritika. Čekám se vždycky jak jednou za rok. A často to ještě navíc bývá, takže člověk nám třeba vyčte chyby jako ve výslovnosti. A já vím, že mám pravdu. A to mě nejvíc fascinuje teda jako jedna věc, že třeba když jsme měli mistrovství světa, tak nám prostě poslali vyloženě videofily, kde ty hráči říkají svoje jméno. Takže u spousty hráčů, kde byla diskuze třeba Joao Felix, tak ta diskuze skončila. Prostě na tom videu řekne Joao Felix. A stejně prostě ty to řekneš v tom přenosu, a protože třeba u konkurence to říká jinak, tak ti přijde 10 zpráv, kurně, říkejte to takhle, teď je to správně takhle, ale nemají pravdu. A ty jim pošleš to video, kde ten Joao Felix říká, já jsem Joao Felix. A oni ti řeknou, mě to ale nezajímá, je to Portugalec, tak prostě by to měl být Feliš. Těžký občas. Když jsme se bavili, jak se proměnila tvoje pozice, tak určuješ si třeba zápasy, které jako komentuješ? To je v gesci Milana Štěrby, který má jako tu vedoucí pozici, je šéf, komentátor fotbalový a rozhazuje to on. Samozřejmě, že máme neúplně rozdělený ligy, ale třeba já mám víc prostě Bundesligy, La ligy. Zase jsou kluci, kteří třeba dělají víc Serie A, což já nedělám skoro jako vůbec. Ale Milan říká, že jako tebe tady mám zaškatulkovanýho jako člověka, který prostě odkomentuje fakt jako všechno a na 100%, že prostě jako ví, že jsem pacient, že to prostě jako sleduju a nemám s tím problém. Ale neříkám si. Asi jako sami vidíte, že prostě dostávám ty atraktivní zápasy, ale dostávám i prostě, teď jsem chtěl říct Gironu, nevím proč, teď ji nemůžu říkat, že jo, teď bojuju o titul, ale prostě třeba v loňský sezóně, když člověk komentoval Gironu s Almerí, tak prostě to nebyl úplně zápas, který by si vybral v konkurenci Real Madrid a Barcelony, ale prostě, jak říkám, já odkomentuju všechno. Je mi to jedno, ale samozřejmě jsem rád, že si dostávám teď prostě k Leverkusenu, že komentuju v podstatě každý zápas Ligy mistrů, co vysíláme. A myslím si objektivně, že si to zasloužím za to, jak prostě k té práci přistupuju, jak se posouvám a jak na to reagují i diváci, protože samozřejmě svým způsobem oni mají to rozhodující slovo. Když si řekl teď, že troufáš si říct, že odkomentuješ cokoliv, tak popiš nám, jak probíhá tvoje příprava na zápas. To je odkud třeba čerpáš a takhle. To je jedna z věcí, která se vlastně hodně proměnila. Dřív jsem měl fakt jako hodně papíru a jak jsem říkal, pak jsem zjistil, že to prostě pro mě úplně není. Takže já většinou před sebou u fotbalu mám jenom soupisku. Jakoby s rozestavením jména, čísla, rozhodčí a tak. A zbytek mám v počítači. Mám jako nejlepší zdroj, co jako existuje, co se jako statistik týče, tak je aktuálně Transfermarkt. To si myslím, že používá jako většina. Pak třeba teď Opta vydává prostě strašně zajímavý čísla, na Twitteru postují to nejzajímavější, ale už začali event pouštět jako data jako takový během zápasu, což je strašně fajn. A pak člověk jako převážně prostě musí spoustu věcí načíst, naposlouchat, tiskovky, rozhovory. Předplácím si The Athletic třeba prostě, protože samozřejmě my nemáme přístup k těm hráčům, že by se s nimi pokecal sám. To se ti poštěstí prostě párkrát do roka.
Takže jako čerpáš tady z těch všech zdrojů, od dalších novinářů zahraničních, pak je super, když se potkáte jako na stadionu s lidmi, se kterými si píšeš třeba přes Twitter. Nebo jsem čet třeba knížky od Johna Crosse, který se motal kolem Arsenalu, psal vlastně životopis Arsena Wengera. A já jsem pak zrovna shodou okolností na tom Satnoho potkal a měl jsem možnost se s ním pokecat. Na evropský lize pak přijde z toho novinář třeba z Německa, chce o tobě vědět jako ty aktuální informace. Třeba si ověří výslovnost, protože pro ně je to těžký samozřejmě ty český jména. Nebo ti pak zavolají zase z řeckého rádia, třeba když Liberec měl hrát s Paukem tehdy, myslím. Takže jsem zase ještě jim poskytoval informace já, takhle zase oni nám poskytujou. Výměnný obchod. Přesně tak, výměnný obchod a jsem rád, že to takhle funguje, že vlastně se vzájemně jako respektuješ a je to skvělé, že to takhle funguje. No a kdybys to měl zhruba vyčíslit? Dřív, jak jsem říkal, to byly třeba 3 hodiny, ale já teď říkám, že to vlastně kontinuálně prostě jedeš furt. Moji kamarádi jsou zvyklí právě, že když jdem třeba se sejdem na tom pivu, že prostě ten telefon v ruce mám, nebo občas kouknu na ten Twitter, protože sami víte, že prostě to žije non-stop. To je 24/7 se něco děje. Ještě navíc, když děláme tu NHL, takže prostě i v noci. A furt jako musíte viset na tom internetu, aby vám jako něco neuteklo. Pak prostě to jako těžko dohání. A samozřejmě ta nejtěžší část přípravy je vždycky před sezónou, kdy jsou jako změny, že v těch sestavách, přestupy a tak. Tam získáš ty základní jako informace, si shrneš a pak to jenom v podstatě doplňuješ vždycky před zápasem nebo v průběhu toho týdne, než něco vyleze, tak si to tam dohodíš a vytáhneš jako co potřebuješ. Ale jako stejně, ty si uděláš přípravu a použiješ v tom přenosu 10%. Protože prostě jako zase já jsem ten typ, který nechce moc přehlcovat informace, ale chci se věnovat té hře. A volím tak v mém případě podle mě tak 80/20 hra a ta přidaná hodnota nějakých prostě pikošek a tak. To říkal právě Petr Svěcený, že třeba když začínal komentovat, tak ti diváci dostávali hlavní informace o tom utkání, o těch hráčích, o tom týmu z toho přenosu, ale v dnešní době sociální sítě, všechno si může najít a takže o to těžší přinést tomu divákovi něco nového a navíc ten komentátor musí počítat s tím, že třeba když komentuje Chelsea, tak na to se dívá borec, který je zarytý fanoušek Chelsea a o tom klubu ví ještě víc než ten komentátor. Přesně tak, hele, spočítejte si to. La Liga, Bundesliga, Serie A, Liga 1, plus týmy Lize mistrů, 32 týmů v NHL, vynásobte si to počtem hráčů. To je jako nesmyslný číslo, že? Co by člověk jako měl nějakým způsobem jako střebávat. A vždycky to tak bude. Prostě budeme komentovat Manchester United West Ham, plácnu, tak ano, pro normálního diváka my tu přidanou hodnotu přinesem. Ale musíme si uvědomovat, že nemá smysl říkat prostě jako úplně totální základy, protože tím bychom naštvali přesně tohle fanouška zarytýho West Hamu, který pozná každou klubovou legendu prostě na tribuně a tak. A to se nám třeba i občas stane, že prostě když se ti poštěstí, že zrovna se jako trefíš, protože fakt jako neznáš všechny, nejde to. Hlavně ty zestárnou ty lidi. Jako, ty třeba prostě ještě nejsou popisky. No to nikdy nejsou. Tam jako málo kdy se stane, že když ti zaberou tuhle tribunu, že by ti tam dali popisy. To fakt jako musíš vědět. A takhle mi párkrát přišlo, jako, že hele hustý, jako, že prostě jako víte i tohle. A říkám, co náhoda. Občas se to ti stane, že ty slyšíš toho komentátora anglického, on řekne nějaký jméno. A tak ty to zkusíš ještě, že jo, do Googlit rychle, prostě, aby si to ujistil a neřekl to blbě třeba. Ale je to v tomhle těžký, no, prostě musíš tomu tak přistupovat a uvědomovat si to, protože samozřejmě dneska fakt ten přístup k těm informacím je strašně jednoduchý. A vybrat z toho to, co tě jako, nebo to, co zaujme toho diváka, je těžký. Ale já už si myslím, že jsem se to nějakým způsobem naučil, že fakt jako přečtu hodně věcí, ale vím, že hele, tohle prostě si přečte každý, bylo to v každém rozhovoru a tak nemá cenu to jako prostě rozebírat a vytáhneš fakt něco, co i tobě přijde zajímavého a víš, že to bude zajímavý pro ty diváky. A ty přípravy si pak někam ukládáš, protože třeba Robert Záruba říkal, že má dlouhodobou a krátkodobou přípravu a že ta dlouhodobá je vlastně to, čím plní on ty krátkodobé. Hele, možná to bude znít šíleně, ale věřím svojí hlavě. Protože já jsem toho názoru, že samozřejmě takhle, nebavíme se o statistikách a tak, ale mně přijde zbytečný v dnešní době si někde prostě uchovávat nějaký šanony ve chvíli, kdy právě třeba máš Transfermarkt. Proč já bych si to měl někde jako skladovat, když prostě 2krát kliknu a vyjede to na mě.
posunuli jsme se do 21. století a já úplně naprosto chápu, že Robert v tom třeba pokračuje, protože prostě je na to zvyklý a po těch, já nevím, 20 letech, 30 letech, já už nevím, jak on dlouho to dělá, tak to se těžko předělává, prostě ty tvoje zvyky. Ale já jsem prostě ta jiná generace a prostě ukládám si fakt jen ty informace, které vím, že jako bych zpětně nedohledal. A fakt jako mám tu kliku, že ta hlava mi funguje celkem dobře a že jako když něco prožiju na tom komentátorském stanovišti, jak to z té hlavy nepustím. Hlavně mě nezkoušejte teď. Ne, to ne. Ale když jsme mluvili o tom Robertovi, což se dá říct asi taková legenda českého komentování, máš ty sám nějaký vzor komentátorský? A nemusí být jenom z Česka. Samozřejmě, že jako člověk měl jako Roberta Míru, že jo, to jako bez debat. Ale pro mě je to Martin Tyler z Anglie. Já v jeho věku bych chtěl mít takovej hlas, pokud teda ještě budu dělat. Fakt se mně líbí ta barva a je skvělej. A je strašně fajn, právě když děláme třeba FA Cup, ligový pohár, nebo občas ligu mistrů, když on tam je a já mám v těch uších, tak je strašně příjemný pocit, že já třeba řeknu nějakou myšlenku hlubokou, se úplně tak jako pochválím, že jo, jako v hlavě, že to docela jako bylo dobrý, a on to za minutu řekne. Tak já si říkám, kurňa, tak já nejsem jako úplně blbej, ty docela jako dobrý. Takže takhle jako i takovýhle věci tě jako potěšejí, maličkost, ale je to fajn. Takže vy, když komentujete, tak vždycky vám běží, vám komentátorům, ten původní komentář. Ne vždycky, u Ligy mistrů to většinou tak je. Stejně tak jako když my vysíláme český tým doma, tak ty zahraniční televize, které to přebírají, tak slyšejí nás. Tak je prostě jsou nastavený ty linky, oni z toho mají prd samozřejmě, že jo, co si budeme, nikdo vám nerozumí. Ale je to strašně fajn, protože když nejsi na tom stadionu, tak ty si spolíháš na to, co ti ukáže ten režisér v přenosu. Může se stát něco bokem, ty to nevidíš, oni to na tom stadionu vidějí. Takže není to tak, že ty bys jako nějakým způsobem jako překládal, co oni říkají nebo tak, ale použiješ třeba 2krát za zápas to, co oni řeknou, to, co ty vlastně nevidíš. Ale samozřejmě stane se teď třeba, že jo, včera PSG Real Sociedad, tak si můžeš vybrat, jestli poslouchat Francouze nebo Španěla a to mě třeba jako nic nedá, že jo. Umím anglicky docela dobře, ale zbylý jazyky. Ještě zůstanu na chvilku u té přípravy. Čteš, zajímáš se třeba i o sportovní historii, o celkový kontext třeba toho sportu, toho klubu, nebo spíš prezentuješ tomu divákovi to aktuální? Spíš to aktuální, ale vlastně někdy jsme i nuceni vlastně zabrousit do té historie. Když se podíváš ty třeba právě jako příklad Girona, tak z historického hlediska samozřejmě se díváš na to, jestli se někomu už něco takového podařilo. Zároveň vlastně zkoumáš to jako jaký byl největší úspěch do posud toho klubu. Girony to je celkem jednoduchý, protože ta vlastně v podstatě podruhý snad jako v lize, že jo, a nedraje o titul teď, nebo o poháry spíš, jak já říkám. A strašně těžko se ta historie dohání, protože prostě, když si vezmeš ty roky, ty eura, mistrovství světa, finále poháru, vítězů poháru, prostě další předchůdce ligy mistrů a tak, kde se měl všechno prostě dohnat. Tak jako kolik mi to zabere prostě, jako, když teď jako máš, nevím, 3/4 týdne ti zabere ta práce jako taková, pak přece jenom musíš nějakým způsobem vypnout a ještě do toho nacpat právě to, že si prostě jako něco dostuduješ. Ale taky nám to ulehčují sociální sítě, protože samozřejmě teď jako poslední týden, nevím proč, se jako algoritmus funguje, takže víš, že jsem hodně v kontaktu teď třeba s Martinem Jiránkem, tak furt mám ten jeho gol skoro z půlky, když hrál za Groznej prostě. Furt mi ten gol, to názvuje Instagram, na Twitteru to furt vidím a tak. A právě v kontextu toho vždycky, když vidím nějaký takovýhle moment, nebo třeba Roman Bednář se mě furt spamuje na Instagramu prostě jak těma videama historickýma, tak člověk to vidí a tak si to zpětně řekne, hele, jako co se tam dělo, že jo, a dopoví si to. Nebo pak třeba můžeme poděkovat, že o Netflixu teď třeba za dokument o Beckhamovi, to je fantastická jako věc. Že prostě vidíš, dopoví ti to tím způsobem ten příběh, který ty znáš jako z určitého úhlu pohledu. Teď najednou vidíš, jak to asi jako teda bylo, když to samozřejmě taky bude přibarvený. A tak no. Protože teď mi oprav, pokud se budu mýlit, ale myslím, že na Twitteru si řešil po finále Ligy mistrů, že nějak si v emocích řekl nebo něco v tom smyslu, že to byl nejlepší zápas nebo něco takhle a pak si myslím... To bylo po finále mistrovství světa. Jo, po finále mistrovství světa. A byla tam celkem diskuze, no. A... Že vlastně... Pak už vím, počkej. V Lize mistrů to bylo, že já jsem prohlásil, že Manchester City je možná jako nejlepší anglický tým vůbec.
A zmiňuji to proto, protože někdy třeba divák třeba 60, 70 a řekne si, tyjo, jako třeba, co to žvaní, jo, já jsem zažil třeba Manchester v 60. letech a ten válcoval úplně, dávám příklad. Tak, že třeba z tady toho pohledu, víš, myslím jako tu historii, že jestli třeba někdy jako na to nenarážíš. Hlavně třeba zamrazilo tehdy, že vlastně tam, já už teď nevím, kdo to byl, ale nějaký jako kolega novinář tam do mě jako úplně zašil jako v smyslu, jako co to mele. Ale právě se na to nepodíval tímhle kontextem, že jako ano, když on tam jmenoval vládců Manchester, že jo, pod Fergusonem, když hráli proti Bayernu a takovýhle jako momenty, ano. Ale musíte brát potaz taky ten kontext toho, jak teď fotbal vypadá teď, kdo proti ním hrál, jaká je ta situace prostě a tak. A prostě v kontextu toho, kde jsme aktuálně ve fotbale, tak jako udělat treble jako tým z Premier League je prostě jako strašně těžký. A oni jako prošli celkem suverénně, že snad vyjma toho finále Ligy mistrů, kde jako ten Inter byl lepší, tak jako ten Manchester prostě ten byl úplně jinde a vlastně já si zatím zpětně jako stojím. Řekl bych to znova. A nemáš někdy strach z těch hodnotících výrazů, když je používáš? Určitě. Ale jako zase na druhou stranu o to jsme komentátoři. Já se snažím vyhýbat tomu, abych někomu říkal, co jak měl nahrát prostě a tak. Samozřejmě, že když pak, zrovna když jsme u toho finále, teď jsem tam viděl ukázku, tam byla šance, kdy z úhlu, myslím, Lautaro snad šel a napál Andersona, přitom mohl přihrávat, tak tam řeknu, že asi měl spíš přihrávat, ale logicky jako vidím tam prostě dva borce, jak se hlásejí, prostě jsou tam volný, tak to vidí každej, že jo, může si to dovolit říct, ale v životě bych si nedovolil, jako obzvlášť jsem to nikdy nehrál, ještě na takový úrovni, jako hodnotit to, že někdo něco jako měl udělat jinak. Chybu poznáš, okomentuješ ji, ale učit někoho hrát fotbal to já nemůžu, že jo. Ale pořád jsem komentátor a pořád si myslím, že mám právo na to v tom přenosu říct svůj názor. Což třeba já jsem naposled udělal taky strašně velká diskuze, že hrál Newcastle v Parku princů, že jo, ta ruka. Což já jsem velký kritik toho pravidla. Tam prostě my chodíme na přednášky. Máme jako školení od rozhodčích, který jsou školený FIFou, UEFou, přijdou k nám, dají nám učebnicové příklady. My jsme si vyžádali vyloženě vlastně jako cvičení na ruce. A tohle byl třeba příklad, který jsme tam měli a neměla to být penalta. Jakože prostě ty máš pak v tom přenosu radost, že prostě ten názor vlastně svůj můžeš říct, hele, tohle jsme měli prostě na přednášce, odrazil jsem to od těla, nemohl nějak reagovat, přirozený pohyb a řekneš, není to penalta. Marčiňák přijde, penalta. A ty seš jako za idiota, ale vlastně jako nejseš, jo. Tady už jsme, prostě, naštěstí jsme se posunuli, takže i ty lidi to vidějí, že prostě to je nesmysl, že se to těžko komentuje, možná občas jsme trochu za alibisty, ale nebudu popisovat ten hru asi nikdy, jako prostě řeknu k tomu svůj názor. No. To je právě rozdíl, že vy komentujete ve dvojici, jako oba dva komentátoři, kdežto některé televize mají jednoho komentátora a experta, takže vlastně ten expert pak hodnotí, že horší je to právě třeba u vás. V podstatě ten komentátor se zbaví tíhy tohoto jako komentovat nebo to hodnotit. No. A proto těch expertů vlastně v Česku není tolik. Strašně těžko se schání, protože obzvlášť samozřejmě máme tu výhodu, že neděláme český fotbal, ale v tom českém prostředí strašně mají jako ty kluci problém hodnotit vlastně svý kamarády de facto. To je jako ten český rybníček je malý, každý se zná s každým. A pak když seš někomu vysvětlovat, jako co jsi to tam o mě mlel, že v té televizi, jako to je těžký. Mně v podstatě ale to vlastně na Nově to je ten americký model. Se mi líbí, že jsou ty dva komentátoři a někdy, když vidím některý ty experty, a nebudu říkat jako vyloženě jména, tak si říkám vlastně jenom tím, že on ten sport dělal, tak co ho staví do té pozice, že to může hodnotit líp než ten komentátor v podstatě, který si myslím, když to ten komentátor bude komentovat 20 let, tak možná to zhodnotí tu situaci líp než hráč, který sice ano, hrál nejvyšší soutěž, ale vlastně nemá takový vyjadřovací schopnosti, aby mi to říkal v televizi. Možná někdy až na sílu, jako dávat někde experta. Z mýho pohledu teda. Já souhlasím, jako já bych si rád zakomentoval někdy s nějakým fotbalistou. Myslím si, že ty kluci, co chodí k nám, tak jsou na to ideální adepti. Třeba Franc teď si vyzkoušel s Michalem Břežábkem komentovat a bylo docela hezký. Ono totiž občas France umlčet, to je nemocný, on by to odkomentoval sám ten zápas. Ale
Kor německý tým. Kor německý tým, no. On to zvládl v němčině hlavně. Nás vytahuje němčinu pořád a jako moc jako to úspěch nemá, no, protože jako se jako němčina 0, no. Ale jako máš pravdu asi, no. A hlavně zase je strašně velký rozdíl v tom, že prostě třeba v Anglii, že jo, když si vezmeš, co má zase stavu CBS, jako když tam ti sedí ti Rihanny, tak ten si může hodnotit úplně kohokoliv. Může si to dovolit. Může ho totálně skritizovat. Může mu to říct do očí. Ale samozřejmě jako vytáhni si tady, že jo, hráče, který ti pak budou hodnotit přesně třeba Barcelonu prostě. Samozřejmě je to jako k zamyšlení, ale myslím si, že tím, jak my jsme začali dělat ty studia, takže přesně kluci řeknou svůj názor, ale přesně jako, jak jsem říkal já, že si jako nedovolím prostě hodnotit a tak oni řeknou prostě, hele, někdo udělal chybu, z pohledu hráče jako viděj, obzvlášť třeba my máme, že Romana Bednáře, Davida Hloubka, který mají ten trenérský věm, takže oni prostě tu akci zhodnotí, hele, takhle to prostě asi mělo být, takhle to chtěli zahrát, nepovedlo se tohle a tohle, tady obránce měl vystoupit, neměl vystoupit, oni to zhodnotí. Ale přesně taky prostě nebudou učit Messiho hrát fotbal, že jo? No, ale v podstatě i na té CBS trošku výhoda toho, když to řekne přesně ten Thierry Henry, tak on v podstatě může říct to samé, co bys řekl ty, ale řekl to on, že jo? Takže v podstatě tam, i kdyby jsem s tím nejvíc nesouhlasil, tak stejně mu to jako v podstatě uznám, protože si řeknu, tak on asi to ví víc. A teď třeba jako velkou kritiku, že jo, teď schytává Jamie Carragher, hlavně od fanoušků Arsenalu, který si dovolil skritizovat, že jo, ty oslavy, které jsou za mě jako úplně v pohodě. Prostě jako kluci, ty tam mají dobrý tým, dobrou partu i s tím jako širším kádrem, realizačním týmem a on to jeden den skritizuje, druhý den Jürgen Klopp jde slavit prostě výhru nad Burnley, prostě pumpuje tam a nic neřekne, že jo. Prostě. No a když jsi řekl, že máte tak dobrý experty, tak neuvažovali jste právě jako někdy do přenosu? Že by třeba s tebou komentovali? Zatím máme ten model tak jak je. Jestli k tomu dojde, tak to je spíš jako na rozhodnutí pak na Milanovi ještě jako v konzultaci jako s vedením, ale myslím si, že plácnu teď třeba, kdyby v FA Cupu padl, já nevím, West Bromwich s někým a měl bych to dělat sám a prostě jako řekl, hele, nevezmem si tam toho Romana, který tam prostě hrál. Myslím si, že on sám by do toho šel a že by to jako nebyl problém. No, ty ale hlavně komentuješ z monitoru, což si i v jednom rozhovoru řekl, že podle tebe je to nejtěžší a to říká hodně komentátorů. Máš už za ty roky nějaký fígl, nebo je to spíše, že jsi prostě na to zvykl a už to takhle jako nebude? Už to nevnímáš, no. Už ti to přijde jako úplně normální. Samozřejmě vždycky je ten stadion lepší. Ale taky se ti stane, jestli to stalo třeba, když jsme komentovali v Plzni Bayern, že občas si neuvědomíš, že jsi v televizním přenosu a koukáš na trávník a něco ti ujede, že jo. Protože my jsme tam byli, tam dal Thomas Müller gól a zmizel. Najednou nebyl na hřišti a střídal. A my jsme jako najednou s Milanem nevěděli jako proč. Tak jsme tam spekulovali jako o něčem a přitom jako my, když jsme koukali na hřiště, kde jako slavili gól, tak tam v opakovačce, mezi opakovačkama bylo vidět, jak on odchází. A to nám samozřejmě omlátili o hlavu, ale oni si neuvědomují fakt, že prostě jako je to naše chyba zase, já se jako neschovávám, ale ty jsi na stadionu, koukáš na to, co se děje na trávníku a prostě na vteřinu zapomeneš, že vlastně potřebuješ, když je přerušená hra, sledovat vlastně, co ti režisér pouští do přenosu a vznikne se takovýhle jako v vozovkách malér, jako pitomost zase, jako, ale chápu, že se toho jako někdo chytí, že pak jako řekneš, že nevíš, co se děje, ale ve výsledku to v té televizi ty lidi viděli a samozřejmě jako je to pak blbý jako obhajovat se, no. Vy tam vedle sebe ale máte nějaký monitor. No jasně, je tam monitor, ale právě jako ty víš, že se na něj máš koukat při té přerušené hře, ale zároveň jako tam máš prostě tu tendenci koukat na to hřiště, když jsi na tom stadionu. A je to o blbý vteřině. To samý třeba, když komentujeme ve dvou, často si prostě, kdo sleduje ten TikTok, tak vidí, že tam třeba si ukážem, že tam vylítne jako ruka. Protože třeba prostě ty zrovna přebíráš nějakou informaci, co máš jako napsanou na papíře nebo na monitoru, na počítače, že jo? A ty to čteš a v tu chvíli se ti rozjede break. A ty zase jako koukáš do toho počítače, že jo? Takže prostě kolega ti řekne prostě drž hubu, věnuj se tomu jako co je na obrazovce a tak. A kdybych tam byl sám, tak třeba prostě prokecám gól, stát se to může, ale nemělo by. A je za tebe i horší
hokej komentovat přes monitor? Je to rychlejší hra? To je brutálně rychlý. Trvá ti, než si zvykneš u NHL na tu rychlost, no, protože to je jako fikot. A já jsem ještě, když jsem komentoval na ty páči, teď už to jako nestíhám, tu internetovou televizi, tak já jsem tady komentoval Pardubice, jak byly tehdy na Padáka asi 4 roky zpátky. A to byl příšerný hokej. Strašně špatně se na to díval, ještě hůř se to komentovalo. A já jsem pak třeba měl, jako v 7 jsem skončil tady hokej a jel jsem do práce dělat NHL. A já tam vždycky úplně seděl, prostě byl jako 10krát rychlejší, hezčí a všechno. A to jako rád se na to extraligu taky podívám, jo, ale je to prostě strašně obrovský rozdíl. Ale vždycky mě pobaví, teď se kluci jako neurazej, jako právě s českým. Vždycky bavilo právě, když byl ten juniorský šampionát, tak si vlastně postěžovali, že jako komentují najednou v noci, že jo, právě jako takhle na monitor, protože oni na to nejsou moc zvyklí, že jo, často komentují spíš prostě jako ze stadionu. A já jsem se vždycky těmhle tweetům jako pousmával, že prostě mi tam celou sezónu prostě, že jo, přenos v 1 ráno, ve 3 ráno, ve 4 ráno prostě jedeš na monitor vlastně celou sezónu a už ti to přijde normální a vlastně ti přijde nenormální, že si na to vlastně někdo stěžuje, že jo. Ale je to lepší z místa. No 100%, vždycky to je prostě lepší a sežere tě ta atmosféra. Prostě pak jako jsme se jako třeba na San Siru, jako tam, když to fanoušci Interu rozjeli, tak tě to jako fakt úplně jako vtáhne do toho dění. Jo. Když ty jsi byl vlastně na finále Ligy mistrů v Istanbulu a ten spot, který ti tam dali, ten komentátorský, to asi bylo dost vysoko nad tím hřištěm. To ti třeba jako nevadí, naopak? Rozumím si, na tom hřišti, to je jako perfektní. Istanbul byl v pohodě. Tam to spíš než jako vysoko bylo daleko. Tam je strašně široký pruh jako před hřištěm. To je tam, že jo, ta atletická dráha, tak. Jo. A nejhorší na to byl Camp Nou. Nevím, jak to bude vypadat teď. Já jsem ho stihnul, že jo, 2:22, ještě než to zbourali. A tam se jako měl fakt jako mravence na tom hřišti. Takže tam jako si byl sice na stadionu, ale spíš si komentoval z toho monitoru. No. A měli to všechny televize? Nebo jako? To jsem ve stejném, tam se máš, já nevím, 4 jako řady, možná 5 těch komentátorských pozic. Že by jako třeba Španělé měli lepší. Ten monitor běží v real time, jako ta hra? To je úplně stejné. No. Jo, takže vy to máte jako zpoždění, že o ty 3 vteřiny, než to doteče. A my máme jeden monitor právě jako takhle, když jsi na tom stadionu, kde vidíš to, co jde jako ven do toho přenosu, a druhý monitor tam pak ještě máš a tam máš takový jako hodně osekaný live statistiky. Máš označený, jako máš tam ty soupisky napsaný včetně hlaviček, vidíš, kdo už dostal kartu, kdo dal gól, kdo nahrával, a teď samozřejmě, když je VAR, tak tam máš i checking offside, červeně to svítí, když to je jako pozitivní výsledek té kontroly, takže se to rozsvítí zeleně, napíše ti to prostě jako, že gól, nebo naopak červeně se ti rozsvítí offside a tak, takže i takovou jako pomůcku člověk má, že vidí, co se děje. A což zase je ta věc, že my třeba, když bych tuhle situaci komentoval jako ze studia, třeba včera, kdyby se to stalo, tak já nevím, jak tam probíhá ta kontrola videa a nevím třeba, jestli řeší offside, jestli řeší foul, na stadionu to víš. Ale tak určitě využíváš nějakých, nebo ten Twitter ostatně, taky můžeš i při tom zápase, ne? Nebo to jo, ale tak jako, když se ti stane nějaký jako penaltový, nepenaltový zákrok, tak jako než tam někdo něco napíše, tak už je po té akci, že jo, to vyřešený. A mě třeba napadlo, jak jsi zmínil, že ten Thomas Miller střídal, tak možná třeba na tom live sportu bys to hned viděl, že jo? No, já jsem se to dozvěděl docela brzo, protože samozřejmě nás někdo hned označil na tom Twitteru, že jo. Takže... Ty už při tom přenosu. No, já jsem aktivní. Právě teď jsme třeba měli, že jo, s Milanem Štěrbou jsme komentovali madridský derby a komentuješ ve dvou a ten Twitter prostě je nejspolehlivější jako zdroj, to je vždycky jako nejrychlejší, že jo. Takže já tam prostě jako furt to refreshuju, když zrovna nemám slovo, furt jako koukáš jedním očkem na ten fotbal, ale snaží se jako často ti vyjede právě od opty třeba jako fakt jako hezký, aktuální, jako nějaký číslo statistický. A teď právě tam padl taky ten gol, kdy vlastně Luninovi bránil hráč v zákroku, ať už si o tom zákroku myslí, kdo chce, co chce. Tak prostě podle pravidel správně odpískaný, jakože to byl offside, gol neplatil, ale já jsem tam vlastně ještě zaspekuloval, že vlastně chápu, proč se zloběj, protože vlastně ta největší aktivita toho hráče, který nakonec pak byl v offsideu, tak byla při rozehrávce rohu, kde ještě v offsideu nebyl. On byl v offsideu až ve chvíli, kdy zakončoval ten hráč. Už během té vteřiny vlastně ten brankář nemohl jako nijak ovlivnit to, co se dělo. Prostě ten gol by dostal tak jako tak, pro ten balon by si nedošel. Ale samozřejmě někdo poslouchal zase na půl ucha a teď jako napsal, právě mě označil a
říká jako, protože že vůbec nechápu jako o čem spekuluju, jako jasný offside. Tak jsem tam jako během ještě přenosil, když Milan mluvil, říkám, však jsem to řekl, že to je offside, ale jako řekl jsem svůj názor, že prostě chápu i tu druhou stranu, proč se zlobí, a teď jsme vlastně viděli zase v lize mistrů hodně podobnou situaci Real Lipsko, zase podle pravidel správně, ale diskutabilní moment prostě. Mohl bych tady hodinu vyprávět o tom, proč si myslím, že by to offside být neměl, ten gól měl platit, jo. No ten gól by třeba teď konkrétně by padnul, i kdyby tam ten hráč nebyl, že jo? Právě no. Teoreticky. Ještě u toho monitoru, komentování a ze stadionu, jak si zapamatováváš čísla, jak identifikuješ hráče? My jsme třeba s Davidem byli na přednášce komentátorů z Radiožurnálu a ti třeba říkali, že pro ně je nejhorší mít jako na papíře sestavy, nebo třeba právě u hokeje, kde jsou formace, a mít to takhle, že oni to mají pod sebou, jak jdou čísla, a že se třeba... Jak to máš ty právě? Ale u fotbalu já mám před sebou právě papírek, kde máš prostě jako rozestavení, podle toho to mám, že já se neorientuju úplně podle... Samozřejmě vždycky čas od času ti pomůže číslo, ale spíš jako u toho fotbalu jako v většině případů ty borce znáš, poznáš je prostě na dálku podle postavy, barva pleti, vlasy třeba. Co se týče hokeje, tak tím, jak to je rychlý a jak se ti jako častěji střídají, tak tam přesně máme od NHL přístup jako takového media hubu, kde mají taky, si můžeš vytisknout prostě statistiky, tam je aktuální prostě kanadský bodování, úspěšnost vazování, prostě strašně moc čísel, úspěšnost přesilu, jak pak těch týmových statistik, ale pak ještě jako roster report, který ti vyjede 5-10 minut před úvodním vazováním, tam je to přesně seřazený podle čísel. A je to nejjednodušší, protože ty v té rychlosti jako ano, máš rozepsaný formace, taky jsem to dělal, teď už moc ne. A než si uvědomíš vlastně, která to je lajna, a než se podíváš, tak ti zbytečně uběhnou prostě 2-3 vteřiny. Takhle, když máš ty čísla, tak prostě vidíš, že to je prostě trojka, víš, že to je na začátku, víš, že to je 50, víš, že to je někde uprostřed, že to je prostě pasta, teď jako toho poznám, že jo, ale prostě jako si někdo s 88, tak víš, že v tom seznamu je prostě dole, že jako rychle dohledáš, když nevíš, ale většinou víš, už za ty roky, no. A když se stane, že nevíš? Tak to neví ani ten divák většinou. Což je jako dobrý, že ty se z toho jako ve většině případů můžeš vylhat. A nebo samozřejmě seš chytrej a opíšeš to, že neřekneš to jméno a řekneš to nějak obecně. A nebo ti to možná dojde, když prostě vidíš číslo někoho jiného než má puk, tak si řekneš, že je ve formaci většinou s tímhle, že jo? Ale když dá někdo gól a první 10 vteřinách neuslyšíš jméno, tak nevím. Nebo občas se to stane, že prostě tam je nějaká teď, nebo prostě máš akci, kde prostě se překřížejí dva hráči rychle a fakt se to občas stane, nebo přijdou dva hráči do hlavičkového souboje, nevíš, kterýho to trefilo a čekáš, že se to dozvíš. A ty to vlastně slyšíš z toho anglického přenosu. Za prvé, ale ne vždycky mají pravdu. To pozor, to zase jako nemůžeš jako brát 100%, že jako to. Teď jako ty se divil, jak často chybujou, jako to jako mě překvapuje. Občas. Jsi lepší. Ne, to vůbec neříkám. ale jako právě, že vždycky jako posloucháš občas nějaký názory, radši si zapnu originální komentář, že jo. A pak já občas slyším, jako co třeba fakt jako řeknou i za kravinu. Ne ty jako známější, ale ty méně známější, tak jako si říkám, tak si pomůžete, no. Ale chápu, že někdo jako rád poslouchá angličtinu, taky jsem občas poslouchal v originále. No ale jako hlavně těch neznámých týmů, právě třeba na mistrovství světa, když to byl Katar, tak jsem řekl špatně jméno, tak to nikdo nevěděl. U Reálu to je pak blbý, no, třeba už. Rozmlouváš se nějakým způsobem? Zpívám si cestou do práce v autě. A nechcete to slyšet. A dělá ti problém přepnout z normální prostě tak, jak mluvíš, a pak do spísané češtiny? Tak jak mě slyšíte teď, to mě fascinuje jako strašně, jak ten mozek funguje. Protože já jako mluvím hodně slangově, jako moc si nedávám pozor jako na ústa, jako mluvím lidově, tak jak mi ten zobák narost. Ale jako fascinuje mě, že ten mozek to dokáže jako fakt jako přepnout a najednou prostě jako vypustí některé fráze, které člověk normálně vůbec používá. Nenapadly. No. A fascinuje mě taky to, že mám vlastně úplně jiný hlas. Že takhle, když mluvím, tak mám jeden, když dabujem třeba nějaký magazíny, tak mám druhej, a když komentuju, tak mám třetí, který je jako vejš, takový mladší mi přijde trošku. A to taky není úmysl. To se prostě děje nějak samo, vůbec to nechápu. Jako. Mluvíš, máš ty 3 hlasy, když teď mluvíme, ale máš ještě třeba ten 4., když se fakt vypne ten mikrofon, a kdyby si třeba šel s kamarádama na pivo, tak to je takhle. Tak bude takhle, jo? Mm-hmm. Okay.
Sledujete jako Nova třeba i právě prestižní sportovní stanice a takhle a berete si s nich jako nějaký příklad? Snažíte se jít s trendem a... Furt si to děláme, jak chceme my, ale samozřejmě, že právě třeba CBS prostě sleduješ, jak to tam vlastně jako funguje ta chemie a tak. Ale tam se bavíš o úplně jiných rozpočtech, no. Takže kdybys chtěl replikovat něco, co dělají oni, tak to je nemožný. Myslím si, že my teď aktuálně to, co máme, se bavíme o studiu třeba a tak to je strop na český poměry aktuálně. Kdo ví, kam se dostaneme třeba za dalších 10 let, ale myslím si, že teď jako tohle je třeba jako maximum. Samozřejmě pak se můžeme bavit o té obsahové stránce, kde teď aktuálně prostě jedeme v určitým jako mustru, který se přizpůsobuje zrovna tomu, co jako vysíláme. A ty znáš Martina Kubičíka, který má na starosti ty studia, ten jako sleduje všechno, jako ten je schopen ve 4 ráno prostě poslat nějaký jako video z fotbalu, takže sledujeme to a určitě tam je hodně inspirace, který si člověk může vzít. Protože v Česku máme, že vás, Novu, O2 TV Sport a Českou televizi jako tři největší sportovní kanály televize. Z toho je právě jedna veřejnoprávní. Jak ty vnímáš právě rozdíly, když by že určitě musíte sledovat i konkurenci. Nám totiž přijde, že jsou trošku dva extrémy, že jeden je u veřejnoprávní televize, že na dnešní dobu mi přijde, že už jdou trošku zastaralejším stereotypním způsobem, že přece jenom ten trend je více show a takhle uvolněnější atmosféra. Samozřejmě Česká televize musí splňovat kodexy, dohlíží na ně Rada rozhlasového a televizního vysílání, ale přece jenom určitě nějaká změna by tam mohla být. A pak třeba sleduju zápasy amerického fotbalu a v přenosu mi komentátor řekne, no já dneska fandím tady tomu týmu z těch o přestávce, což je zase jako opačný extrém té uvolněné atmosféry, že třeba není. Já si myslím, že je zrovna, když jako snakou s americký fotbal, tak je to skvělý sport, ale zároveň je to hodně show business. Takže tam je to přijde úplně OK. A zvlášť jako u toho Super Bowlu pak tam jako vždycky, já se vždycky dívám na Super Bowl. Nekoukám se za celou sezonu, občas jako Seahawks chytnu, ale ty mi tehdy zlámali srdce v Super Bowlu, takže už jako to nesleduju aktivně. Interception před. To bylo šílený. Bych to tam dotlačil prostě sám, kdybych tam měl ten míč. Ale jako to, zrovna tam si myslím, že vždycky jako jsou lidi, kteří ten sport nesledují celý rok a pak přijdou a tak budu fandit tomuhle. A přijde mi to úplně jako OK. Já úplně nerad hodnotím jako konkurenci, ale myslím, že sami jste viděli asi reakce třeba po tom mistrovství světa, když jsme my byli s nima srovnávání. A já ti spíš odpovím tak, že my jsme si řekli před třeba mistrovstvím světa, že se nebudeme srovnávat. My to chceme dělat takhle, budeme to dělat po svým a uděláme maximum pro to, aby se to lidem líbilo a myslím si, že zpětně, že se jim to líbilo. Takže spíše nesrovnáváte a z globálního hlediska třeba čerpáte inspiraci. Takhle. Tak. On už to Krištof nakous možná se ptal, protože u nás je nepřijatelný, aby ty komentátoři fandili nějakému týmu v podstatě, že si všichni myslí, že jsou nestranní. Ty sám seš fanoušek Gunners a dlouho si říkal, že jsi s tím dlouho bojoval a nepřiznal si to. Nepřiznával, no, protože jako přesně zbytečně si jako zbytečně by se prostě házel těm přesně lidem, kteří mají potřebu jako rejpat do věcí, které prostě vlastně s tou prácí vůbec nesouvisejí. Já si myslím, že kdo mě poslouchal ty první roky a že jsem si zakomentoval ten Arsenal docela často, tak jako nepoznal nic. Já to házím stranou. Já teď jako to vysvětluji třeba na těch TikTok streamech, takže já vlastně už asi ani nejsem jako fanoušek. Jasně, jako přeju jim prostě, aby třeba vyhráli titul a tak, ale nemám často prožívat. A garantuju vám, že kdyby jako postoupili do finále Ligy mistrů, kde budeme ve Wembley, tak jako to půjde úplně stranou do fanouškovství. Já jsem profesionál, vím jako, co je moje práce, vím, co musí jít prostě stranou a tohle je přesně to, co musí jít stranou. Mimochodem se vrátíme k tomu úplně prvnímu zápasu, že jsem komentoval Pardubice s Budějovicema jako fanoušek Pardubic a taky nikdo nepoznal, kdyby nepsali, že jsem fanoušek Pardubic, jsem komentoval zápas a pro mě je vždycky fajn, když ten zápas je hezký a je mi jedno, kdo vyhraje.
Což jako teď třeba jsme dostali jako čout od fanoušků Barcelony. Teď jsem u spousty z nich madrista. Minulý rok, když se dařil Barceloně, tak jsem zase fandil Barceloně, že jo, tak... Ty to střídáš. Mám plánu video na ten TikTok, jako já tam nedávám moc cringe věci, ale takhle prostě si vzít toaleťák, takhle ho nechat jako rozbalit a číst prostě všechny týmy, jako kterým už jsem fandil prostě. Bylo by to video podle mě tak na hodinu. Když si přiznal, že jsi fanoušek Gunners, bylo ti to někdy vyčítáno? Zatím ne. Ani zvedení nebyla. Ne, tam se popichujeme, Dušan ten fandí Manchesteru, někdo tam přeje Chelsea, Vojta třeba ten hraje fantasy, takže teď fandí spíš Aston Villa, protože má hodně hráčů z Aston Villa. Ale mně to přijde jako naprosto OK, já jako nevím, moc nechápu ten jako názor, že bychom jako neměli mít svůj oblíbený klub, protože nevím, co mě to jako přináší, že tomu týmu fandím jako do té práce. Mě to ten život nějak nekomplikuje pracovní a dovedu to dát stranou a to, že mi to třeba někdo nevěří, to je jeho problém. Já mám svědomí čistý. Jako. Jasný, problém by byl, kdyby komentoval Premier League Arsenal a v poločase by si třeba řekl Škoda, nebo jako takhle, ale jinak... Tak nějak, no. Ale v podstatě u toho amerického fotbalu to taky tak dělají. Prostě, že fandí tomu jednomu týmu a prostě řekne, já dneska tomu druhému to vůbec nepřeju. Hele, přiznám se, že letos jsem jednou fandil, ale na dálku, ne u zápasu, který jsem komentoval. To je právě, jak byla ta křivda Newcastle PSG, tak já jsem pak přál Newcastle ten postup. Dortmund ved, že jo, nad PSG, na dálku Newcastle ved taky nad AC Milan, nakonec si to ani sami neuhráli, ale tam jako jsem přál jednomu týmu postup a tak, navíc to PSG hrálo tušku, takže jsem i z tohohle hlediska říkal, že to nezaslouží. Ale jako většinou prostě fakt jdu do zápasu s tím, že třeba přeješ teď Gironě, ale si myslím, že prostě 99% lidí jako. Ale není to tak, že by si ji fandil třeba, když je s tou Barcelonou a tak. A zase si myslím, že je celkem logický, že když máš prostě velkýho favorita a velkýho outsidera, že během toho přenosu vlastně tak trochu se přidáš na stranu toho outsidera, obzvlášť když jako hraje dobře a přehrává toho favorita. Nemyslím si, že by to bylo úplně fanouškovství, ale je to takový jako logický proces toho, že prostě ten trpaslík najednou prostě má před sebou velkou senzaci a myslím si, že to i tomu přenosu pomáhá, že prostě jako dáváš najevo, že se jako děje něco velkého, že jo. Tak 2016, když Leicester, tak žila celá Anglie, že jo. Přesně tak. V podstatě i s tou Gironou bych jí to hrozně přál. A jako nevidím jedinýho člověka, který by jim to jako fakt nepřál. No, teď prostě to 4-0, no. A já jsem to říkal vlastně, já jsem na téma Girona už dával celkem dost rozhovorů a už někdy jako v listopadu jsem říkal top 4, jo, titul ne. To je přesně prostě v těch rozhodujících situacích prostě rozhodují ty zkušenosti a to, že by se stalo to samé, co Leicesteru, to prostě jako se fakt stane jednou za život. A oni, pro ně top 4, to je jako neuvěřitelný ty poháry v podstatě. No. Top 4 by jim stačila minimálně na příští rok. Na Ligu mistrů, no. Což by bylo, myslím si, jako klubově, to už by to nikdy nezopakovali. No, uvidíš, jak naloží s penězma, no, pořád jsou City Group, že jo, takže asi uvidíme, no. Ale tak tam, já nevím, tak u toho Leicesteru taky vesměs pak začal takový výprodej, když ty hráči se ukázali. No a drželi se třeba, já nevím, 4 roky nahoře, vlastně se tam mluvilo o tom, že je nová top 6, že jo. A teď se taky to vrátí, teď zase byla anomálie, že spadly. To jako na papíře ten tým neměl spadnout vůbec. Ty máš svoje webové stránky, kde spíše jsou, říkal jsi, že za začátku to byl blog, teď je to spíše kontakt na tebe. A když tam máš jako kontakt, komentuješ, moderuješ třeba i nějaké akce, že si tě takhle někdo soukromně objedná? Dlouho jsem nic nedělal, protože, tak říkám, toho času moc není a já už si vážím o tom jednom mým kolapsu toho volného času, člověk fakt jako se naučí, že musí odpočívat. Ale dělal jsem, moje maturáky jsem dělal, vypsali většinou takový ty třídy, kde byli samý kluci, protože samozřejmě mají k tomu fotbalu a hokeji blíž, ale pár i firemních věcí bylo, samozřejmě ty sportové akce, ale teď aktuálně není moc kapacita a fakt jen minimálně. A ty tam zmiňuješ i dubbing. Takže něco si daboval? Spíš jsem, ne úplně dubbing, jako filmy, seriály, to ne. Když by mě to lákalo, strašně jako, mě to přijde jako zajímavá práce. A strašně bych chtěl jednou si to zkusit a třeba fakt vzít prostě kámoše do toho kina a přemluvit je prostě jít na ten český dubbing. A teď jako jim nic neříct, protože oni by mě nepoznali, to vím jako teď, jako hned a pak jako nějak si z nich jako udělat srandu. Prostě já vím, že ty peníze třeba v tom moc nejsou, že to by fakt byl spíš jen
jako koníček. Ale někdy bych to chtěl zkusit. Ale spíš jsem daboval různě jako firemní věci. Dlouho jsem pro NVD, jak jsem se motal kolem počítačových her a tak pro ně jsem daboval takový tréninky, že oni dělají prezentace těm prodejcům a tak jsem jim daboval jako prezentace. Pár reklam jsem namluvil, ale nic, co by se už aktuálně jako vysílalo. Ale fascinuje mě, že třeba jako v hodně reklamách jako vždycky je sportovní komentátor a dělá to někdo, kdo není sportovní komentátor. Jako, já to udělám klidně. Se rád vydělám. Jak oni vybírají ty s dobrou barvou hlasu. Takže nemám dobrou barvu hlasu. Ne, jako tak právě, že si reklamy dělal, že? Ne, ale právě jako mě to udivuje, že prostě jako vy si zase jako vyloženě profesionála, tak jako ta reklama se bude znít líp, protože občas tam jako jsou lidi, kde prostě jako, a možná jsme profesně zdeformovaní, ale slyšíš tam člověka, který prostě jako ví, že není komentátor, že? Možná moje prostě pocity, že je levnější najít někoho, kdo to nedělá, protože jim to udělá levnějc. Tak možná teď už víš, že by Nejsem zas tak drahý. No ale aby jsme dneska nemluvili jenom o práci nebo o tvý práci, o komentování, tak musíme zmínit i tvůj velký koníček a to je vaření a grilování. Což je v podstatě dost neobvyklý koníček na sportovního komentátora. Tam většinou jsou spíš jakože hrajou ten sport nebo to a ty jsi oblíbil vlastně jídlo. Tak jak často trávíš volný čas vařením? No tak musíš jíst v první řadě, že jo? Tak základ je samozřejmě, si vaříš tak nějak jako normálně, ale jakmile jako začne nějaký rozumný počasí, v mém případě začátek března už se to blíží, až třeba říjen, někdy listopad, tak jako trávím, snažím se aspoň jednou týdně prostě bejt u toho grilu, protože jako strašně mě to chytlo, jsem nejdřív koukal prostě na YouTubeový videa, pak jsem si koupil první grill, teď mám 4, z každého prostě jako druhu jeden a vždycky si to nějak obhájím, že prostě potřebuju další a založil jsem si vlastně i ten Instagram na to. Mám potenciál, že bych chtěl jako časem z toho svého grilovacího koutku i streamovat, ale my jsme jednou udělali livestream s Robem, který je vlastně docela jako známý na Twitchi, na YouTube a udělali jsme to tak hezky, že já už to teď nechci, aby jako ten můj stream vypadal hůř. Což bude docela finančně nákladný, protože musím samozřejmě jako sehnat techniku, kamery a tak. Ale strašně jako u toho člověk vypne tu hlavu. A to je pro mě jako nejdůležitější. To dělají i ty hry, protože, jak říkám, ta práce je prostě tak strašně náročná na hlavu, že prostě musíte si najít cestu, jak vypnout. A pro mě je to tohle. A jaký vybavení bychom u tebe doma našli teda? Krom těch 4 grillů, který už jsi zmínil. Ty grilly jsou nejpodstatnější. Právě jako na zahradě, to je barák, kde bydlí jako babička, tak tam jsme s tátou udělali z pelet i jako stůl na míru, že já mám 2 metry a jako trpím ve většině kuchyní, že jo, že tam to mám hezky prostě udělaný prostě na svoji výšku, to má 120 třeba. A jako pro mě je základ vybavení právě jako ty grilly, já jsem si vybíral pečlivě. Právě minulý léto jsem si pořídil jako peletový smoker velký, protože čas od času vařím fakt pro velké skupiny lidí, takže to už pak jedu jako velkokapacitně. A třeba jako nejoblíbenější pomůcka moje je určitě mítr, ten jako bezdrátový teploměr, což jako pak hlavně při těch začátcích, teď už tak jako člověk něco pozná jako hmatem a odhadne to časem nebo vidí jako barvou a tak. Ale hlavně v těch začátcích to hodně pomáhalo, že prostě jako když už si, já jsem hlavně ten, co si kupuje fakt kvalitní maso, zase jako uvědomuji si, že to je jako, nejsem ekolog, jo, ale prostě uvědomuji si, že prostě jako je důležitý hledět i na tohle stránku věci, takže si vybírám kvalitní maso, kde vím, že ty zvířata aspoň jako trochu měly hezký život a pak prostě, když si koupíš jako steak prostě drahej, stařenej, tak to nechci zkazit, jo, takže jsem rád, že už jsem se to naučil, akorát pak nastává teda další problém, že pak přijdeš do restaurace a jsi zklamanej často. No. Takže jsi hlavně jako stejkař, maso. Stejky, burgery, primárně. No. Ale jako ve výsledku jako já si vždycky dám výzvy, třeba hodně často se rád dostávám k věcem, které jsou těžký. Já jsem třeba asi můj 3. recept, jsem se fakt jako rozhodl, že jako chci se jako pořádně učit vařit a pak teda i grillovat, tak byl beef Wellington, že jo? Což je prostě jeden jako v podstatě z nejtěžších receptů, co se říká jako mezi kuchařem a teď samozřejmě zas už
je doba trochu jinde, že jo, dělají jako šílený věci až jako chemický laboratoře, občas to vypadá, ale tehdy prostě Ramseyho Beef Wellington byl extrémně těžký a zajímavé je, že když jsem ještě jako de facto neuměl vařit, tak se mi povedl a pak když jsem to dělal po druhý, tak to stálo za prd, ale chybama se člověk učí. No. A co je tvoje specialita teda? Moje specialita, teď jsem začal dělat normálně jako ty hovězí hrudí, má celý brisket. Nedělám to tak často, protože prostě je to drahý u nás, ale v podstatě na první dobrou se mi to povedlo úplně přesně tak, jak to člověk vidí na těch videích, jak se to rozpadá, hezký smoke ring a v moment 2030, tak to určitě bude hlavní chod. No. A snaží se to grilování a vaření někam posouvat? Třeba, že by si někdy... V tom podniku ty jsi říkal, že tam leštíš skleničky, nevaříš tam. Tam není kuchyň, takže tam maximálně občas udělám snake bite, což je jako drink, že jo, kde máš polovinu vlastně cider jirský a druhou polovinu Guinness. Takový ten efekt to má, že máš ten Guinness ti zůstane nahoře, cider dole. Takže to je tam jediný, jako co dovedu, jinak prostě načepuju pivo. Ale určitě to jsou zadní vrátka, no. Nedělám to jako jen tak, zase jako jsem typ, co přemýšlí do budoucna, co víme, třeba přijdu o hlas. Může se stát úplně cokoliv. Takže potřebuješ mít něco, čeho by se dál chytnul a určitě třeba nějaký jako hladový okno nebo prostě bistro je cesta pak. Ale jak to bude, to nevím. Ale zajímavé je, že teda nejsem profesionál, ale jeden klučina, co se teď vrátil z Anglie, tak si tady otevřel právě takový ten styl, co já vařím, prostě, že dělá jako burgery se smaženým kuřetem fakt poctivě, chce dělat americkou barbecue a viděl, co dělám já jako like. A už jsem jako dostal pozvánku, jako pojďme v létě třeba jako udělat nějaký collab, že jo. Což je jako pro mě jako hustý, že prostě očividně je vidět, že i tohle dělám dobře. Snažím se to právě, jak říkáš, posouvat. Já jsem byl třeba i u Pitmastera X, což je jeden z nejsledovanějších jako barbecue youtuberů prostě na celém světě. Já jsem u něj vyhrál grill, když jsem si tam dojel, zavařil jsem si s ním, jsem ve 2 videích. Dělal jsem mu tam bramboráky, což jako bylo vtipný v tom, že vlastně on mě donutil to udělat v troubě na pizzu. Bramborák. Takže to byla jako i challenge pro mě, jako, že jako, zase jsem se naučil něco nového, prostě přizpůsobil jsem se tam těm podmínkám a tak no. A dokonce jedna věc, co mě jako obrovský mrzí, že nevyšla, tak právě jak jsem se objevil toho Royala, toho Pitmastera X, tak na Netflixu běží American Barbecue Showdown. Nevím, jestli jste to věděli, pokud máte rádi jídlo, klidně si to zapněte, protože to je fakt jako skvělý. V Americe, logicky, něco jako Masterchef, má to teda jenom jako 7 epizod, kdy prostě ty lidi jako zase vypadávají. Ale fakt tam vidíš to krásný maso, prostě dostávají těžký výzvy. A ještě viděli u toho Royala, tak jsem dostal pozvánku zúčastnit se jako to finálního castingu na druhou sérii. A já jsem takhle komentoval zápas právě a o poločase mi přišla zpráva, prostě jako na Instagram se mě našla ta castingovka a teď mi psali, že prostě jako viděli, jako tak to dělám, prostě to barbecue a tak, viděli mě právě u Royala a že by mě právě jako chtěli pozvat, že bych se jim tam líbil. A jsem jako rozklik mi poslal jako obrovský dotazník, tam se jako vyplňoval úplně jako drobnosti, kolikrát si dělal hambač, kolikrát si dělal svíčkovou, kolikrát si dělal T-bone, kolikrát si dělal brisket, co tě vedlo k vaření prostě. Tvoje nejoblíbenější úprava. Fakt jako, kdybys to vyplňoval celý, tak nad tím fakt strávíš třeba 2 hodiny. Jo. A já jsem takhle rychle jako proscrolloval a když jsem viděl dole úplně jako hvězdička u zprávy Are you US citizen? A já říkám masakra. Takže bohužel jako neklaplo to, protože nejsem Američan. No. A jinak by si šel? Jinak bych šel okamžitě. A právě jsem to té paní psal a říkám skvělý, jako tyjo, fakt jste mě jako zvedla náladu, prostě jako, protože to je jako fakt jako krásná zpráva, jako prostě to potěší, že jo? A navíc jako v tu dobu já jsem jako byl svým způsobem ještě na začátku jako toho grilování. A říkal jsem jí, ale nejsem Američan. A ona jako se mi až jako omlouvala hystericky, že prostě si toho nevšimla, že vlastně jí nedošlo, protože Royal je sice Holanďan, ale točí prostě normálně v angličtině, takže si to prostě vůbec nespojili. A tak jsme se domluvili, že to, kdyby Netflix měl plánu evropskou verzi, tak si mě ozvou. Tak furt čekám, no, teď byla ta druhá série, asi 3/4 roku zpátky se vysílala, ale kdyby to bylo v Evropě, je to Německo, Nizozemsko, tak jedu hned. No, ale tak ty si to zmínil, že to je skoro jako Masterchef, ty děláš na nově. Masterchef je na nově. Nechci. Jako, může se stát, že oni budou chtít a já budu muset, nebo nebudu muset, ale prostě jako asi bych podlehl tlaku, ale
jak jsem říkal, já jsem perfekcionista v tomhle a já bych se tam necpal ve chvíli, kdy ještě nejsem ready. A mně se na tom nelíbí jedna věc, to jak seš pod časovým tlakem. Když to srovnám třeba s touhletou grilovací soutěží, tak tam máš 8 hodin a udělej nám 3 druhy masa, jedno třeba jako marinovaný, jedno prostě jenom s kořením, 3 přílohy k tomu, ano, taky ti dají challenge, třeba 2 hodiny předtím udělej nám nějaký rychlý pečivo třeba ještě. Ale máš prostě obrovský kvantum času, taky jako máš co dělat, abys to stihnul, protože to není jako legrace, ale nedostaneš, tady máš 15 minut a udělej něco, co jsi v životě nedělal, že jo. To mě na tom jako vadí, tenhle systém. Proto bych, kdybych si mohl vybrat mezi těmi soutěžemi, rozhodně bych šel jako na tu American Barbecue Showdown. Ale co se týče Masterchefa, já na to jako koukám, ale já nemám třeba moc zkušenosti jako s rybama, obecně jako ty mořský potvory, a bavilo by tě pečení to? A tak. Ale asi jako jo, ale zatím prostě moje jedna známá kamarádka, kterou se známe jako přes Twitter, tak právě psala, že nechápe, jak tam třeba může jít někdo, kdo prostě jako neumí píct. A já třeba neumím píct. A neumím dělat třeba ty ryby, prostě nevykostil, nebo nezbavil bych to kůže prostě, nebo jako asi jo, ale když máš 15 minut, tak prostě já bych 15 minut to zbavoval té kůže, že jo, takže jako neměl bych tam v tuhle chvíli ještě co dělat. Ale v podstatě to je možná jako žádaný, oni nepotřebují ty lidi, co umí jako všechno na 100%, že? To sice ne, ale tak já kdybych tam šel, tak už to chceš vyhrát, že? Jasně. Proto třeba vím teď zpětně mimochodem, když jsem viděl tu druhou sérii, tak vím, že bych vypadl v prvním kole, protože oni si připravili specialitu, že tam fakt jako krom grillů vařili na otevřeném ohni. Normálně měli jako výheň, vařili v zemi, prostě vyloženě takový jako techniky, které já jsem v životě nedělal. Takže vím, že třeba tak s polovinou úkolu bych se asi poradil nějakým způsobem, ale pravděpodobně bych nezvládl jako tu druhou. Ale i kdybych tam byl jako na jednu epizodu, tak prostě to je byl zážitek. To máš vlastně jak s tím sportem, že? Ty se specializuješ jenom na určitý ten. Ne, ale jako fotbal a hokej, burgery, steaky. Snažím se prostě jako to zkoušet. Teď tenhle rok mám v plánu, že si koupím humra. To je prostě taky, že ve státech to je úplně jako normální a já furt jezdím jako do Makra, vidím, že to tam prostě jako mají živý. Se budu mít co dělat to jako ukončit, ale chci si to zkusit. Za první jsem to v životě nejet a za druhý prostě mě baví ty recepty s tím humrem a prostě chci to zkusit, ale to uvidíte, no. Asi mě sledujete na Instagram. A na TikToku. A na TikToku, no. Teď jsem to tam spojil, no, už všechno dohromady. Tam taky přidáváš content s jídlem na TikTok. Tak já jsem měl jeden účet, ten mi zabanovali, bohužel, tam už bylo 50 000. Teď jsme začali znova, já jsem to chtěl nastartovat, hlavně právě jsme pomohli tomu podcastu a naštěstí se to jako povedlo. Tam je nějakých 12 teď, což jako já jsem si dal za cíl 10 do konce roku, což se povedlo a teď ať už si to žije vlastně vlastním životem. Já nejsem typ, který by jako si chtěl někdy hrát nějakého přehnaného influencera. Uvědomuji si odpovědnost, že ho zvlášť na tom TikToku, že jako tě sledují hlavně jako 15 minus hodně a snažím se jako edukovat. To je podle mě jako důležitý, ale jako nehraju si moc na ty čísla. No. Vím ale, že samozřejmě, když chceš, aby něco bylo vidět, že čím víc lidí tě sleduje, tím větší pravděpodobnost je, že ti to nějakým způsobem pomůže v dosahu. Ale třeba jako mě fascinuje tam prostě nějaký ty dárky na TikToku v těch streamech, že jo. Chápu proč. Ale na čísla hraješ na svých stránkách, kde svítí číslo 1909, značící. Si... Není aktualizovaný, to myslím 2 měsíce tam chybějí. Takže blížím se... Sám si to zapisuješ. Blíží se to 2000, teď někdy to přijde, no. Takže za nějakých 9 let 2000 odkomentovaný. Tak bude to nějaký velkolepý zápas? Zajímavý bylo, že mě málem vyšel jako fotbal číslo 1000 na finále mistrovství světa. Bylo asi, teď nevím, jak to bylo přesně, buď 998 nebo 999 dokonce. A já byl naštvaný docela, že jako, to vypadalo, že to je fakt jako úplně jako osud, že ti to tak jako vyjde hezky. Nakonec to teda nějakým způsobem jako nevyšlo, ale bylo by to hezký, no. Ale i tak to číslo je šílený. Já si pamatuju právě, když jich bylo 100, tak jsem si říkal, to je dobrý, teď už jich je tolik a nevím, kde se to zastaví. No. Jako nedovedu si to představit, jestli tady jako vydržím do 50, nebo jestli za 5 let bude konec. Asi neurčíme nikdo, ale zatím mě to baví a doufám, že dál bude i. No. A poslední otázka závěrem, co teda pro tebe znamená komentovat a vlastně živě prezentovat sport lidem?
velká odpovědnost, zábava a hlavně splněný sen. Michal Jinoch, hostem podcastu Pojď sem kam jdeš. Michale, děkujeme. Děkujeme. Taky děkuju.